Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví Úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska pojedeme o Bayernu, takže přišel si s námi pokecat Vojta. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. No a Vilko, pojď nám říct, o čem se budeme bavit. Nebo co budeme v Bayernu probírat, kromě Čupa. Popravdě Čupa nemám ani v jedné odrážky, ale klidně se o něm můžeme pobavit. Určitě. Určitě, ano. Příchod Sabicera, hlavně teda z pohľadu Vojtu, nám niečo o ňom porozpráva, môže nám zhodnotiť aj výkony Upamecana v prvých zápasoch. Ja som Bayern videl iba raz, dvakrát, takže ja to veľmi nechcem hodnotiť, čiže na to sa pozrieme. Potom odchody, tam sú tie známe, ktoré sme rozobrali x krát, takže z tých takých ešte nerozobratých je vlastne hosťovačka Nibla do Monaka, o tom môžeme pokecať. Ďalej, neodchody hráčov, pretože vidíme aktuálne, že Bayern má trošku pretlak v zálohe a začínajú tam byť trošku také, že nespokojnosť. Že pozrieme sa na neodchody hráčov, pozrieme sa na nové kontrakty, budeme rozoberať Komana, nový kontrakt pre Gorecku, Kimicha, ďalej sa rieši kontrakt pre Gnabryho. Čiže toto sa budeme nejako budeme rozoberať. A čo tu ešte máme? Nagelsmann, Sané, Lewandowski a nejaké ambície v Lige majstrov, v Lige. Čiže máme toho veľmi veľa. Hodinka a pol bude dneska. Takže ak sa pozrieme na posilky, tak už známy x-krát opakovaný Upamecano, Omar Richards, prišiel aj Marcel Sabice za 15 miliónov. Celkovo Bayern investoval nejakých 57 mega. Ak sa pozrieme na odchody, opäť zdarma Alaba, x-krát zmienený, Javi Martinez, x-krát zmienený, ďalej Nibel na hosťovačku, May na hosťovačku, Fey na hosťovačku, Zirkzee tiež, Richards tiež, Boateng skončil mu kontrakt, išiel do Lyonu. Takže ak sa pozrieme na posily Vojta, Upamecana sme rozoberali x krát, ale môžeš nám povedať, my sme s Lukim Bayern zatiaľ až tak nesledovali, ešte nevychádza ani Liga majstrov, dneska hrá opäť Bayern, hraje tam City Liverpool, čiže ani dneska Bayern neuvidím. Ako by si zatiaľ zhodnotil Upamecana, čo sa týka jeho výkonov v prvých, neviem, myslím, 5-6 kolách? Tak zatím si myslím, že to je obrovská spokojnosť. Myslím si, že to se ukázalo jako výborný přestup, který jsme samozřejmě už jako předtím jsme se tam bavili, že to je výborný přestup a Upamecano to potvrzuje. Nejvíc podle mě to dokázal jako fanouškům s Barcou, kdy totálně mazal Depaye, mazal tam všechny vzadu, je extrémně silný samozřejmě v osobních soubojích, ale jeho hlavní přednost je i obrovská rychlost. Ukazuje, že má i přehled, nebojí se ten míč vyvést. Takže já si myslím, že můžeme být hodně spokojení jako fanoušci Bayernu. Byly tam trošku jako kritika začátku, například přátelky v zápasech, kdy se nám moc nedařilo, jsme prohráli všechny skoro, snad jsme jeden remizovali, myslím, takže ta příprava se nám moc nevydařila. Hodně fanoušků teda začalo jako samozřejmě hned po těch třech zápasech, kdy nám chyběly ty opory, které byly nadovolený z Eura, tak přišla kritika hned, že to je na hovno, že Nagelsmann prostě špatný trenér, Upamecano špatný přestup. Ale jak se to trošku sedlo, vrátili se opory z Eura, tak se ukazuje, že Upamecano je teda opravdu světový stoper a jsem s ním 100% spokojený. Je to také, že okamžitá kvalita, alebo je také, že vidno tam ještě nějaké občasné chyby? Opět, Luky, my jsme to hlavně sledovali, no já sledujem Bundesligu častější jako ty, ale sledovali jsme spolu veľakrát Bayern v Lige majstrov, keďže United hráli s Lipskom v skupině a tam Upamecano nepôsobil takým úplne, že 100% dojmom zatiaľ Vojta, aké je to, že robí aj chyby, také, že neviem, nejaké kiksy, lapsusy, prehraté súboje a podobne, alebo fakt je to zatiaľ okamžitá kvalita? Tak úplne stop, úplne ako nejlepší to není, samozrejme, ešte tam je prostor na zlepšení, ale myslím si, že to je zatím docela dost solidní. Řekl bych, že pokud bych měl říct od jedničky do desítky, dal bych mu solidních 8 z 10 zatím za výkony. Určitě pár chyb tam bylo, ale není to, že by to byl každý zápas nějaký kicks. Zatím řekl bych to tak, že zápas od zápasu je to lepší a lepší. Teď v zápase hrál v Lize mistrů proti Kyjevu. Výborný výkon, absolutně žádný chyby tam nebyly. A celkově ta obrana vzadu, ať už je to s Lukasem, ale ať už je to se Zílem, který možná tady můžeme potom probrat trošku tohohle hráče, tak působí mnohokrát víc stabilněji, než to bylo z Hanzio Flicka. Celkově ta rekonstrukce té obrany, to je podle mě jedna z jakoby největších prací, který odvedl zatím Nagelsmann na tomhle týmu. To bylo to největší zlepšení. Luky, myslíš si, že Upamecano dokáže tyto výkony zopakovat i v takých těch velkých zápasoch? Víme, Barcelona aktuálně nie je tým, který by mal působit jako nějaký velkoklub. Sice statusovo ano, ale na ihrisku nie.
Bayern ještě taký velký zápas vlastně asi nebal. Myslíš, že Upamecano to zvládne v tak mladom věku? Jako je pravda, že když jsme na ně koukali minulý rok, tak v té lize mistrů jako měl dost nevyrovnaný výkony, ale jinak je to jako výborný stoper. Hele, já mu asi i docela věřím, protože já si myslím, že tím, že i teďka v Bayernu má okolo sebe lepší hráče, je zvyklý na Nagelsmana. Já jsem se bál toho, že by ty chyby dělal na začátku, ale nemyslím si, že je bude dělat, jako v průběhu sezóny, právě naopak si myslím, že půjde spíš nahoru, no. Takže odpověď na to je, že myslím si, že to zvládne i v těch těžších zápasech. Mm-hmm. Toľko Upamecano, jeho prestup z hlediska financí a aj všetkých ďalších aspektov sme už rozoberali, akože XY krát tam to nemá, čiže len taký úvod o tých pár kolách sme chceli, že ako sa mu zatiaľ darí, ale vlastne sa len potvrdzuje to, čo sme si mysleli a čo sme nejako tak načítali. Ďalší prestup, Sabitzer. Luky, to sme hodnotili už aj my veľakrát, 15 miliónov, to je proste akože taký deal, že proste to chceš. Krádež. To je doslova krádež. Vojta, čo rozprávaš ty na príchod Sabitzera za 15 miliónov? Poviem to asi od najväčšieho konkurenta, aký je v Bundeslige. Tak je to totální krádež, jako jestli má krádež nějakou definici ve slovníku, tak je to podle mě přestup Sabitzera za 15 milionů do Bayernu a přestup Lewandowského do Bayernu za 0 eur. To budou podle mě dvě definice krádeží. A já bych jenom ještě připomenul Tonio Krosa. A ještě, teď mě tady píchlo. To mám v hlavě takovou část, na kterou si vždycky se mě zapomenout, ani někdo mi to připomene, a vždycky mě to zabolí tady. Je to pravda, Toni Kroos do Realu byla ještě třetí definice krádeže. Je to pravda. A co se týče toho Sabitzera, tak je to opravdu výborný přestup. Samozřejmě ten střed zálohy, teď jak jsi říkal z začátku, že tam je trošku přetlak. On tam je přetlak, ale není tam přetlak jakoby kvalitních hráčů, to je docela důležitý zmínit. Tam je jako světová třída Goretzka s Kimmichem. A potom tam je velká mezera a není tam nikdo. Hmm. A pak až tam je Tolisso třeba a možná Mark Roca. S tím, že Tolisso odehraje za jednu sezónu 3 zápasy a zbytek stráví v nemocnici. Takže tam jsme potřebovali posílit a Sabitzer zase ano, je to z Lipska příchod, takže jsem byl takový, že samozřejmě zase přijde na internetu, že vykrádáme Bundesligu, blablabla. Těžko říct, tady v tom případě byl to týpek, který měl rok do konce smlouvy, mohl si vybrat, kam půjde, mohl prodloužit nechtěl. Mohl po něm sáhnout kdokoliv jiný. Divím se, že jako nikdo už nejednal dřív o tomhle hráči. Přijde mi, že jako třeba top kluby z Premier League jako by na ně zapomněli docela hodně. Mm-hmm. Že jako vůbec si ho nevšímali. Myslím si, že to je hráč, který by úplně v klidu v jakýmkoliv top 4 týmu v Premier League mohl hrát jako základ. Mm-hmm. Ale jako s tím se ani vykašlali, nebo nevím, jak to bylo. A Bayern viděl příležitost a chopil se jí jako 15 milionů. Což je krásná cena, zatím samozřejmě ty výkony ještě nejsou úplně ideální, přichází většinou z lavičky, měl nějaké zranění, takže samozřejmě i po tom zranění tam byla ta těžší jako za zatřídění do toho týmu, ale očekávám od něj jako kvalitu, která může vždycky přijít z lavičky. Vždycky to bude hráč, podle mě, který dokáže zastoupit třeba Gorecku, pokud by se zranil. Navíc jeho velký pozitivum je, že dokáže hrát na více postech, může hrát šestku, osmičku, desítku, Nagelsmann zmiňoval, že umí hrát i křídlo, samozřejmě bylo nejhůř, jo, není to ideální možnost, ale nějak se to dá otočit ta formace, aby tam třeba taky mohl zaskočit, takže takovýhle hráč, který navíc je fanouškem Bayernu už od jeho mládí, to je prostě ideální nákup pro Bayern. Luky, myslíš si, že sa na to ostatné týmy vykašľali v Premier League, že proste tam nebola šanca ho získať? Pretože napríklad taký Liverpool, stredný záložník, asi by im tam tiež bodol. Prečo po ňom nešli? Po Sabitzerovi, za 15 miliónov, kámo? No jasne, podľa mňa by podľa ako úplne všem, kromne Chelsea, by hrál asi všude základ, že jo? Mm-hmm. Takže ako... Ale mě to samotnému přišlo zvláštní, já nevím, jestli jsme to řešili v tom podcastu nebo ne, ale mně to přišlo úplně extrémně zvláštní. A i třeba z pohledu jako od nás United, jo. Že tam prostě absolutně nerozumím tomu, 15 milionů, 15, to je směšný úplně. Víš, jakože to je, no je, to je prostě úplně směšná cena za něj.
Aj to Lipsko, keby asi uvažovalo, že radšej by ho pustilo někde jinde jako do Jasně, do určitě, určitě, určitě. Ale mně to přijde hrozně zvláštní a není to fotbalista, který by najednou z ničeho nic vyletěl. On dlouhodobě je skvělý, dlouhodobě se o něm tady bavíme. A jako my jsme ho měli na očích hlavně minulý rok hodně, protože jak Lipsko bylo ve skupině z United, tak jsme na ně koukali jako víckrát. A on je prostě vynikající. On má jediný jeho problém je, že tam jako je Gorecka na jeho postu, že jo. Který jako je podle mě jako pas nejlepší na světě, že jo. Takže přes ní se jako nedostane, ale jinak by prakticky všude hrál v základu. Jako já doufám v to, že ho skautovali třeba United a že se o něj třeba pokusili nebo něco, ale nešel tam kvůli tomu, že prostě chtěl jít do Bayernu a jediná možnost byla, chci zůstat v Německu a kde jinde v Německu než v Bayernu prostě. Takže já doufám, že to byla tahle možnost a že to nebyla ta možnost, že si ho prostě nevšimli, protože to není Declan Rice. Chápem. Ale každopádně je to velmi jakože zvláštne. V souvislosti s anglickými týmami se o Sabicerovi rozprávalo ještě v době, kdy byl Mourinho trenér Tottenhamu, tak tam se hovorilo o cenovke 40 milionů, že vraj ho chce Mourek, ale potom nějak to utichlo, zrazu borec za 15 milionů prestupí do Bayernu Mníchovu. Totálny škandál za mňa, akože fakt niečo neuveriteľné získať kapitána Lipska, najlepšieho ich možno hráča za takýto smiešný peniaz. Luky, ešte otázka na teba. Kúpili Sabicera, kúpili Upamecana, všetko borci z Lipska, asi dvaja ich najlepší hráči, že to veru tej popularite asi nepridá Bundesligy. No to ne, ale tak ako... Jako upřímně, já bych se na nikoho jiného než na Bayern v Německu nepodíval. Na Dortmund, kdyby hráli nějaký dobrý zápas, tak, ale to je prakticky jenom kvůli Haalandovi. A ano, ne, jenom kvůli Haalandovi, je tam i Bellingham, jsou tam prostě ty mladý zajímavý kluci, jak bych si řekl, tyve, jo, dobrý, na Dortmund bych se taky podíval. Ale upřímně na Lipsko bych si třeba vůbec nepustil. Mm-hmm. Víš, že jako nepřidá to té popularitě, ale Bayern je tam prostě úplně jinde než všichni ostatní, vůbec nehrajou stejnou ligu. Chápem. A určitě to nepřidá té popularitě. Ale nepřidá to popularitě, nepřidá to popularitě, že opět se bude řešit, že je to iba Bayern liga a potom možná i kvůli tomu budeme ještě řešit, že je to jeden z mnoha aspektů, proč sa vlastne o Lewandowskom ani nerozpráva ako nejakom adeptovi na zlatú loptu. Takže podľa mňa ani takéto prestupy podľa mňa to... neprispievajú tej lige. Jo, tak to tak je proste, akože, to, ako ja som o tom presvedčený, že to je práve to, že Leva kdyby hrál niekde inde, tak ten zlatý míč 100% vyhraje. A keby hral vo Francúzsku, tak ešte verím tomu viacej asi. Proč? Neviem. Nebo to, že ve Francii není ta PSG tak dominantní, víš co, no, proste a to si myslím, že jaký jako důvod. A je to PSG, prostě jakoby... vieš, že prostě Mbappé dokáže pre mňa vyhrať za tú loptu aj z PSG. Kápeš ma? Jo, ale protože Mbappé má marketing, no nedá se tak, tam jdeš o tom marketingu. Je to tak, no. To si ale asi potom budeme o tom povídat. No práve. Jo, no. Čiže... Ale Lize to jako určitě neprospívá, to je jako fakt, ale prostě Bayern měl šanci koupit výborného fotbalistu za famózní cenu. To, proč ho Lipsko prodalo, chápu rok do konce smlouvy. Upřímně, jestli dostat 15 mega nebo si ho podržet, tak bych těch 15 mega radši nedostal a nepouštěl do Bayernu být Lipskem, ale chápu jejich politika jiná, oni chtějí hlavně vydělávat a to se jim daří, takže pro ně asi taky jako spokojeno, samozřejmě radši by ho určitě prodloužili a prodali potom za víc, ale jejich politika není prostě nechat si toho hráče doběhnout mu smlouvu a pak ho pustit za free, no. Asi tak. Čo sa týka odchodov, tak tam vlastně z těch takých nezmíněných je ještě odchod Nibela na hosťovanie do Monaka, dvojročná hosťovačka bez opcie, s tým, že vlastne trénerom Monaka je aktuálne Niko Kovač, čiže veľmi známe meno pre fanúšikov Bayernu. Vojta, ako by si odnotil tento ťah, že nemal sa udiať už skôr ten minulý rok, keď bolo všetkým zrejme, aj Flick to vlastne verejne vyhlásil, že Neuer je jednotka, Leu vyhlásil, že Neuer je jednotka v repre, že nestagnoval zbytočne Nibel jeden rok v Bayerne? Na jednu stranu jo, ale tam byl problém, že my jsme neměli žádnou dvojku vůbec, ale jakoby žádného golmana, který chytá
nějaký jako delší dobu. Tam byli samý mladější, kromě Nýbla, takže teď se to vyřešilo tak, že teda Nýbl šel na 2 roky do Monaka Přišel a my Ulreich. jsme zase přivedli starého známého Svena Ulreicha. Legenda. Kterého teda opět budeme vídat na lavičce a Manu prostě bude chytat, no. Ale tak nemůžeme se divit, samozřejmě Bayern chce vyhrávat a Neuer je za mě jeden z nejlepších gólmanů na světě, nejle nejlepší, takže to jako samozřejmě nemůžu se to udivit, ale pro Nýbla určitě dobrá věc, zatím, no, snažím se sledovat teda vždycky ty jeho zápasy, ne teda přímo, ale koukám vždycky na statistiky, na nějaký komentáře. A nepůsobí zatím úplně nejlíp, ačkoliv pro něj teda dobrý, že ta jednička, která byla v Monaku, tak ta odešla na hostování, mám pocit, do PSG, nebo někam takhle podobně do nějakého týmu, nevím, kdo to byl v Monaku. Do Paříže asi ne, kámo. Do Paříže ne, ale někam do nějakého docela poměrně velkého týmu, myslím, šel. Nešel tam ať Lecomte náhodou? Já nevím, jak se jmenoval ten golman, ale vím, že šel dělat dvojku do docela velkého týmu. Ale teď bych kecal, co to bylo. PSG to nebude určitě, jsem přestřelil. To je jedno. To nebo to, že Nýbl teď bude hrát jedničku. Teda, jo, je to Benjamin Lecomte do Atletika Madrid. Do Madrid, OK. Takže tam bude dělat dvojku, což taky si říkám, co to je za krok, jo, od tohle golmana. Že jako nechtěl se ani porvat o ten první flag, těžko říct. Jestli jako doufá, že vyřadí oblaka v Atletiku, nevím, nemyslím si. Ale to je druhá věc, to už tam úplně nevidím do toho, jak to má Monaco, jak to má Niko Kováč, ale jsem chtěl říct, že to je dobře pro Nýbla, bude chytat pravidelně, což se mu v Bayernu nepoštěstilo, ale jak říkám, zatím teda podle toho, co čtu, tak to není úplně nejlepší, ale doufám, že se to zlepší samozřejmě. Ale jak to začíná jako čím dál tím víc sledovat tu situaci ohledně něj, tak čím dál tím méně začínám věřit, že by někdy dokázal nahradit Neuera. Myslím si, že to bude spíš tak, že až Neuer tedy jednou za těch 20 let pověsí kopačky na hřebík, tak asi bude muset hledat na trhu někoho jiného. Nevěřím momentálně Nýblovi. Nýbl možno dostane šancu se o to pobít, ale keď mu to nevíde, vlastně možno dostane šancu v nějaké příprave, alebo to bude tak, že bude to jakože otvorený súboj mezi Nýblom a někým a vyhrá ten, kto bude mať lepšiu formu. Inak keď pozriem na toho Nýbla, tak 8 zápasov, 11 inkasovaných gólov, ani jedno čisté konto v rámci League One, a v Champions League, teda kvalifikácii, 3 zápasy, 3 góly, jedno čisté konto, v Európskej lige 2 zápasy, jedno čisté konto, jeden inkasovaný gól. Čo sa týka Monaka, tak im sa aktuálne veľmi nedarí, čiže kto vie, ako tam funguje obrana, ako to všetko funguje, Monako nesledujeme nejako extra podrobne, ani v rámci podcastov, ani v rámci nejakého len tak sledovania futbalu, čiže nevieme to zhodnotiť. Luky, podľa teba Nýbel má tam šancu, nemá tam šancu, dvoročné hosťovanie bude chytávať asi pravidelne? Jo, hele, určite je pro nej dobrý, že bude chytať a teďka je za mňa hrozne brzo to hodnotiť. To ako má tam 2 roky, uvidíme, co sa bude dít potom. Potenciál v ňom je, jestli ho dokáže naplnit, prostě za mě je hrozně brzo, on potřebuje teďka chytat, potřebuje se vychytat a rok teďka vlastně nebyl na hřišti, že jo? No právě. Takže je jasný, že na začátku úplně tam nebude chytat jak De Gea v prime, ale potenciál tam určitě má a věřím tomu, že za ty 2 roky se klidně může vrátit zpátky do Bayernu, může se tam pobít o to místo, bude ještě důležitý, jak dlouho má smlouvu, aby to taky nebylo tak, že mu bude pomalu končit smlouva, až skončí hostování. A je tam jako víc takhle aspektů, ale proč ne? Jako, hele, stejně jako může být jednička v Bayernu za 2-3 roky, tak stejně tak může jít chytat do Mohuče. Obě varianty jsou podle mě tak stejně reálný. Já se přikláním asi k tomu Mohuču zatím, no. To si myslím, no, že by byl lepší tým než Mohuč, těžko říct, uvidíme, no, jak to bude. Jo, Mohuč jsem tak plásl, protože tam... Tak by to mohlo být, jsme to Bochum, ne? Ne, uvidíme. Samozřejmě budu rád, když se mu bude dařit, a tu smlouvu mám, myslím, že do roku 2025, takže to je v pohodě. 25, no. Takže tam je čas, no, ještě... Jako je to v pohodě tak, že on se vrátí a bude mít jenom 2 roky do konce smlouvy. To je tak ideální čas na prodej. To je pravda. Tak je možný, že by se, pokud by měl dobrý výkony, tak by teda dostal nějaké prodloužení, víš co, ale to... No to jasně, je, no určitě, dobrá. Určitě. Budeme mudrejší, myslím si, že budeme mudrejší už po konci čas tejto ukáže. Sezóny. Určitě. Po tejto sezóně budeme určitě mudrejší a uvidíme, či tam príde nějaký hype, alebo nepríde, alebo nejako zapálim do takého priemeru.
ťažko povedať. Ale zhodneme sa, že o Nibelovi sme sa už rozprávali viackrát tu. Vieme, že proste chytával v Schalke pravidelne, bol tam fantastický, takže asi dobrý krok, že išiel niekde ešte pod manažéra, pod ktorým dá sa povedať, že pôsobil, respektíve ho môže poznať z ligy, ako keby šiel niekde, ako keby ostal napríklad tomu Bayerne a segal na lavičke. To by mu asi veľmi nedalo do jeho kariéry. Takto Monaco, celkom solidný tím, dajme tomu, ohodnoťme to ako solidný tím. Ďalej, to sú vlastne odchody, o ďalších sa nejako nemusíme baviť, nie je to nič také tam zaujímavé, podstatné pre nejaký prvý tím, poviem to takto. Máme tu ale neodchody hráčov, ja som tu vypichol takých štyroch, nejako to hneď odvodním, prečo týchto štyroch. Prvý je Bona Sar, ktorý podvádza už rok a rok nejaké mesiace tragické výkony, z postu ho vlastne vytlačil dokonca ešte aj Zile, to už je čo povedať, keď ťa vytlačí proste dvojmetrový stoper na pozícii pravého beka. V tejto sezóne máme tam nový objav Stanišiča, ktorý tiež dostal šancu pred ním, takže toto je vlastne taký prvý hráč, ktorého nechápem, prečo neodišiel, respektíve možno ho ani nikto nechcel. Ďalší hráč je Mikael Kizanc, ktorý vlastne hosťoval v Marseille. Aktuálne sa ešte, myslím, iba v jednom zápase dostal na lavičku náhradníkov, inak absolútne nedostáva šancu. Ďalší je Tolisso, ktorému končí kontrakt, je väčšine zranený, ako už povedal Vojta, a keď nie je zranený, tak si potetuje v karanténe nohu a dostane trest od týmu. A štvrtým hráčom je Mark Roca, ktorý ak preženiem, tak ani nevieme, či žije, či vôbec ešte niekedy bude na súpiske Bayernu. Čiže to sú takí štyria hráči. Vojta, prečo si ich Bayern všetkých nechal? Môžeme začať tým pravým bekom a tú situáciu na pravom bekovi trošku rozobrať. Ak sa pozrieme na ten tým, tak je tam práve ten Pavard, ktorý tam nastupuje dlhodobo. Je tam teraz ten taký pojem nový objav, poviem to, Stanišić. Teoreticky je tam Zile, teoreticky je tam stále Kimmich. Bona Sar, prečo zotrval v mužstve? Tak Bona Sar zotrval, protože přišel Nagelsmann. Myslím si, že a to je jedna věc a druhá věc je, že ho nikdo nechtěl. To jsou dvě věci. A s tou první, když přišel Nagelsmann, tak všichni ví, že Nagelsmann má rád formaci na tři stopery a Bona Sar měl největší problém právě v tom, že on neumí moc bránit. A když hraješ na tři stopery, tak ty wingbacki tady tu povinnost vlastně částečně přenechávě na ty stopery a víc útočí, takže já si myslím, že třeba v téhle formaci by Bona Sar teoreticky mohl být rozhodně lepší než v klasický čtyřčlenní obraně, ale moc šancí teda zatím nedostal, musíme říct, že teď nedostává jakoby šanci vůbec, ale pozor, pár tiskových konferencí zpátky, nebo možná to byla teď, tak Nagelsmann ho pochválil, že velmi dobře působí na tréninku a že možná dostane šanci. A nutno podotknout, že když už naskočil do zápasu, tak nebyl úplně tragický. Takže já si myslím, že Bona Sar, nechci to zakřiknout, ale není to už takový, že bych ho chtěl nutně se ho zbavit. Já si myslím, že ještě tam tenhle rok tam je nějaká možnost na zlepšení, může ukázat nějaké dobré výkony, může tam ukázat nějaký Fonzie Davis na pravé straně, nějaký Choro Moro na té pravé straně, nějaký rychlý francouzský nožky tam, teda on vlastně změnil národnost, on teď reprezentuje Senegal. On byl francouzskou národnost, mohl si zvolit, ale tam nikdy nedostal pozvánku, takže si vzal senegalskou. A co se týče těch možností na toho pravého beka, tak Pavard zůstal teda jedničkou, ale ten teda, musím říct, že zatím asi nejslabší článek, pokud bych vzal tu základní sestavu. Momentálně v posledním zápase Bundesligy dostal červenou za úplně zbytečný záchod vzadu. Nepůsobí moc jistě ani do té obrany, do útoku už taky ne. Takže pořád to vypadá, jako kdyby se hledal. On měl na začátku tu první sezónu, jak jsme vyhráli treble, tak to byl výborný, do té doby, než se zranil. A potom zranění jakoby už nikdy nenašel tu svoji formu, kterou měl. Takže tenhle rok, pokud bude pokračovat v těch, dá se říct, průměrných až podprůměrných výkonech, tak tam už ta pravá strana bude muset potřeba posílit, opravdu. Zile jako možnost, proč ne? Zile je, jak říkám, o tom se ještě budeme moc možná bavit později. Momentálně je náš nejlepší obránce, nebojím se říct, je extrémně výbor, extrémně zodpovědný, extrémně silnej na míči, silnej bez míče, rychlej, pod Nagelsmannem, dá se říct, vyrůstl tak, jako hrál skoro dřív, před těma dvěma lety, než se zranil. A na té pravé straně známe všichni pojem Zulíňo, co to znamená,
co dokáže on udělat s těma nohama. Takže jakoby na té pravé straně myslím si, že nechci říct, že to je základní sestava, ale když je nejhůř, tak si myslím, že tam dokáže zhrát docela solidně. Mm-hmm. A co se týče Josifa Staničiče, tak to je hráč, který, dá se říct, vytěžil z předsezónní přípravy nejvíc úplně. Hrál za Bčko, dostal pár šancí a už zůstal v hlavním týmu. Je to takový typ spíš jako Pavard, není to žádná rychlonožka, ale je dobrý. Tím dobrý myslím je, že nedělá hrubky, odehraje si co má, ale zase to není nějaký útočná mašina jako Davies prostě. No. Mm-hmm. Je to takovej spíš zodpovědný hráč, který dobře brání, nekazí přihrávky a dokáže nacentrovat, ale není to takový hráč, který by prokličkoval celou pravou stranu a připravil gol do prázdné brány jako Davies. Mm-hmm. Takže tohle je naše pravá strana hřiště a je to určitě samozřejmě pořád ta naše nejslabší část naší jedenáctky. Mm, to vlastně už rozoberáme asi 2 roky v podcastu o Bayerně, že pravý obránca by mohl prísť. Přišel Bounassar za nějakých 5 milionů a nevyšlo to. Luky, čo ty je pravá strana? Kto je tam jako tvojou takovou prvou voľbou v tomto nějakom zložení? Jako mně by se nejvíc líbilo, kdyby se hrálo na 3 stopery. To vám, na wingbacky. Ale někam. Yes, a na wingbackovi bych chtěl vidět Zíleho. Tak Pavar tam už bol toho roku. To je můj sen, vidět Zíleho na wingbacku. No. Už jsme tam viděli Van Bissaku, ten je podobně kreativní dopředu na wingbackovi. Takže ne, hele, vážně, ale upřímně, jako já nevím, protože já jsem Bayern letos neviděl, že jo. Takže těžko můžu hodnotit, kdo tam jak hraje. Neviděl jsem nikoho z nich, ale co si pamatuju z minulý sezóny, co jsme koukali jako relativně často, tak prostě to je to největší slabina a asi ten Pavard je takový to nejmenší jako zlo, ale určitě to není nic, na co by se stěšil. No, no právě, lebo takový, jak je, hele, jak... někdo tam být musí, nemůžu hrát v deseti. No právě, jak je to tak zhodnotím, tak Zile je aktuálně fantasticky na stoperovi, to už Vojta tak trošku tak načrtol, o tom se budeme bavit. Pavard je prostě Pavard. Staničič má 21 rokov, má prvé zápasy v Bundeslige, v seniorskom futbale. Bounassar je Bounassar, čiže tam ten Pavard působí fakt jako také, že najmenšie zlo, ale na druhé straně ty jeho výkony už aj v minulé sezóně neboli zďaleka ani tak optimálne. Čiže pravý back je prostě opäť za mňa totálny prúser. Totálny prúser. Vojta, tvoja nejaká varianta? Ja si tiež pôjdem zatiaľ po Pavardovi, no. Tak kdybych měl teď postavit základní jedenáctku na finále Ligy mistrů, tak tam taky dám Pavarda. Mm. Ale tady je podle mě docela fér říct, že Bayern hraje trošku jinak, než hrál minulou sezonu. A nebo sezonu předtím za Hanziho Flicka. Hansi Flick ten jako byl zastáncem té filozofie takzvaného ultimátního fotbalu. Prostě nahoru a co je za náma, když nemáme míč, tak to nás nezajímá. Takže jsme dostávali neskutečný počet branek. To se teď změnilo, teď hrajeme víc zezadu, hrajeme víc jistě a myslím si, že právě pro toho pravýho beka, pokud nepočítám jakoby levou stranu, tam jsme furt extrémně nebezpečný, co týče beka, tak tam je to takový, že tam přes tu pravou stranu ten bek spíš zůstává vzadu, takže jako nevím, jestli to je jako úmysl Nagelsmana, že jako ignorujeme tu pravou stranu, ne úplně, ale ne toho beka, že nepodporuje ten útok tolik. Tak možná to je na úkor toho, že nedostáváme tolik branek. Takže zase to, se na to podívat tady z toho úhlu. Ten Volker že... prostě v Manchester City, no. Který tak, těžně překročí polovinu. Dá se říct. A je to takový, že vlastně dobře, pravý back nebude útočit, ale budeme zase víc stabilní zádu. Takže pokud to bude fungovat a vyhráme díky tomu Ligu mistrů, že nebude pravý back útočit a budeme víc bránit, nebudu se zlobit určitě. Ale jak říkám, kdybych si měl vybrat, kdo tam bude nastupovat začátku, tak tam budu muset dát Pavarda, nikdo jiný tam asi lepší není. Na tom se asi se shodneme teda všetci. Ďalšou je tu trojicu, tak už poviem to Sveta trojica, Cuisance, Tolisso, Mark Roca. Ani jeden z nich neodišiel, OK, poviem si, fajn. Na druhou stranu, ani jeden z nich nerotuje. Už sme rozprávali, že máme vlastne v týme Gorecku, máme v týme Kimicha a Sabicera, to je jasná prvá trojka, ale potom sa tam núka mať nejakého štvrtého hráča, pretože sme videli v minulých rokoch, že proste zranil sa Gorecka aj Kimich, alebo pravý bek sa zranil, musel sa nejako výraznejšie rotovať a nebol tam hráč schopný tam zahrať, alebo bol nejako nerozohraný, že Luky, ako vyriešiť to, že mať v týme, poviem to, aj šírku kádru,
aj nech tam je kvalita, aj nech sa vyhráva, ale aj v prípade zranenia, nech tam nie, je nejaký hráč, že išiel by si aj ty do tej trojice, že Sabitzer, Kimmich, Goretzka a nikto? Že je toto správne riešenie? Hele, ja s tým úplně asi nemám problém, pokud mi Vojta odpoví kladně na otázku s Musialou, který tam teoreticky může jaký zahrát, ne? Tak může, ale už Musiala tam nebude, Musiala tam nebude hrát. Ne, Musiala nebude hrát. Ani jako možnost v momentě, kdyby se zranil, dejme tak tomu to viděli, Sabitzer a Sabitzer s Kimmichem. To by byla možnost, že by se přes... Takhle, nevím, jak by to hrál Nagelsmann, ještě jsme si neměli zkušenosti, ale musela by se překopat formace, protože Musiala ti nebude hrát jako osmičku, která se bude vracet dozadu, jako Goretzka. Musiala prostě čistě ofenzivní hráč. Takže tam by to muselo být tak, že bychom hráli něco jako 4-1, 4-2, jako jo, myslím, chápu, že tam to chápu, prostě nejde, chápu. že by byl Musiala jako a nebo tři stopeři. No. Já jsem právě viděl Musialu, teraz už nevím v kterém zápase, v této sezóně samozřejmě. A já jsem to písal vlastně do té naší Bayern skupiny, že s tým, že keď vidím, čo Musiala vystrája v ofenzívnej časti, tak jeho by na tej pozícii tej osmičky alebo tej šestky, pre toho, ako to berieme, by bola strašná škoda. Pretože on je tak výborný v ofenzíve, určite, že zabíjať ho vedľa Kimmicha alebo niekde, aj keď to už dokázal zahrať, videli sme to už aj my z Luky, že keď sme to sledovali, že dokázal tam zahrať, ale je to hrozná škoda. To totálna škoda. Musiala je fantastický smerom dopredu. Jako já s tím souhlasím a já ani neříkám, že by tam měl hrát jako každý týden, ale spíš můj point byl, dejme tomu, že zítra se hraje finále Ligy mistrů a je zraněný Sabitzer a Goretzka, no. A Musiala stejně v základu by nehrál asi, ne? No, asi ne. Asi jako Millera určitě neposadí a na křídle by asi hrál někdo jiný. Takže těžko by, říct, promiň. No. Já jsem chtěl říct, těžko říct, jenom akorát by měl lepší formu, jestli no, Sana nebo Musiala. Tam jde jenom o to, kdo by byl na křídlech jako tento, protože momentálně jako tam není jako jeden křídelník, který byl úplně jako nejlepší. Dá se říct, že je Musiala podle mě. Momentálně je náš nejlepší křídelník Musiala. No. Akorát furt je mladý, takže nehraje tak často. Jo. Ale tak dejme tomu, že se prostě rozehraje Sanek s Komanem třeba, takže budou na křídlech oni. No a v ten moment podle mě se jako i nabízí tam nebo takhle, já bych ho bral jako ta varianta, že by se zranil jak Goretzka, tak Kimmich, nebo prostě dva strojce Goretzka, Kimmich, Sabitzer. Je hrozně malá šance. Ale když už se to stane, tak za mě ten Musiala tam může být jakoby ten čtvrtý, čímž Vilko tobě odpovídám na otázku, že nemám problém hrát tady s tou trojicí, protože by se tam teoreticky mohl stáhnout on. No. V těch jakoby kritických případech, který se pravděpodobně ani nestanou, ale v momentě, kdyby se náhodou staly, tak prostě máš tuhle jako možnost, která není jako jiná. To má být náhradou potom za Kimmicha, který tam, je tak nejvíc defenzivně laděný tam, z této trojice. Můžu? Samozřejmě. Mm-hmm. Tam si myslím spíš než ten Musiala, že by dostal přednost Tolisso, bohužel na jednu stranu. Protože Tolisso je furt takový, že spíš je laděný jako tu osmičku klasickou, dopředu, dozadu, a myslím, že by dostal určitě přednost před Musialou, tady na tu pozici teda určitě. Mm-hmm. A nebo, jak říkám, by byla nějaká změna té formace, kdyby se hrál třeba na jedno středňáka nějak, že by to tam diktoval celý třeba. Ok, ale stále potom tam je dvou hráčů, kteří prostě v Bayerně ostali, a ich budúcnosť, teda aj s tým Tolissom, keď rátame, že by on mohol byť alternatíva, tak stále tam je dvoch hráčov, ktorí proste ostávali v týme, dá sa povedať, asi zbytoční tým pádom, Luky, nie? Jedným je Kizans, ktorý vlastne hosťoval v Marseille, a druhý je Marco Roca, ktorý ja nevieme, či žije vlastne, no. Takže v tomto smere ten prestupak Bayernu mohol dopadnúť asi aj lepšie, nie, Vojta? Tak určite, tak ja som... Předtím v létě, teda v zimě jsme měli podcast, možná na jaře, tak jsme se bavili o tom, kdo odejde. Já jsem říkal, Tolisso musí na 100% odejít, aby jsme dostali aspoň nějaký peníze. Samozřejmě se zranil klasicky a tady jde problém, že končí mu kontrakt. Prostě nikdo ho nechtěl koupit, samozřejmě, že jo. Když má rok do konce smlouvy, týpek, který nehrál teď 2 měsíce třeba, že jo, tak jako kdo ho koupí, když ho může dostat za rok zadarmo, že jo. Když si může už v zimě vyjednat free přestup. Prostě Tolissovo přetrvání v klubu je prostě z hlediska jako politiky Bayernu jako špatný, ale není to chyba ani Bayernu, protože já jsem četl ty všechny spekulace a nikdo nechtěl zaplatit víc než 10 milionů, prostě to je směšný za takovýho hráče. Samozřejmě odpovídá to i jeho ceně, která momentálně je nízká,
ale Bayern ho nechtěl pustit asi za 5 milionů. To si radši nechal ho na rok a pak ho dá zadarmo, ale furt tam je ta možnost, že bude moct, kdyby náhodou, tak zaskočit. Okay. Tohle celkově ten Tolisso prostě, to je případ, nevím, no, ten přestup byl, mně se ten přestup líbil, když jsme ho v začátku koupili, ale podle mě ten hráč nenaplnil pořádně to očekávání. Mm. A co týče Kusánce, tak to je úplně to stejný. Ten klučina hrál v Marseille, nic moc nepředvedl, u něj si nejvíc kritizuje osobnost, že vlastně on má ten talent, ale jde vidět na něm i v těch zápasech, že vlastně působí takovým, dá se říct, nafoukaným dojmem je takový, že si myslí, že je nejlepší, a to jsou různé spekulace i z médií, kdy vlastně na trénincích působí tak a tak. Takže to je kluk, který taky přestupoval z Gladbachu za 11 milionů jako velká star, ale nikdy to taky nepotvrdil. A proč neodešel? Nikdo ho nechtěl. A momentálně jeho úkol je takový, že trénuje s týmem a jednou za 14 dní někoho dojede a zraní ho na tréninku. A to si nedělám srandu. Už snad dvakrát se stalo to, že frajer na tréninku někoho dojel. Jednou to byl, myslím, že Musiala, a po druhý to byl Ulreich, který má teď v koleno v prdeli a bude 7 týdnů mimo. Stejně tak jako Mark Roca. Mark Roca je trošku zvláštní případ, to je kluk, o kterém jsme už bavili předtím, když přestupoval k nám. Mm. Bayern ho chtěl už před 2 lety, když by ještě hrál v Espanyolu první ligu, to měl cenovku 40 mega, to Bayern nechtěl zaplatit. Když Espanyol dropnul do druhé ligy, tak mu to kleslo, koupili jsme ho minulý rok na poslední den za 8 milionů, což je jako cena výborná. Ale zatím vůbec ještě nedostal pořádně šanci, to říkají všichni hráči, všichni fanoušci říkají, že nedostal šanci, jo, že by měl dostat šanci pod Nagelsmannem, ale já si myslím, že když ten trenér vidí na tom tréninku, jak ten hráč působí a nezalíbí se mu, tak prostě tu šanci ani dostat nemůže prostě, protože tady není náhoda to, že tenhle člověk už po druhý za sebou nebyl ani v nominaci na zápas prostě, ani nesedí na té lavičce prostě, a to jako už něco vypovídá, že jo. Když prostě hráč jako se nedostane ani na soupisku. Takže to asi ten Nagelsmann, ať to může být jakýkoliv trenér, tak prostě myslím si, že on by rád dával a je tím známý, že dává šance hráčům, ale prostě pokud ten hráč na tom tréninku nepůsobí dobře, neodvádí asi úplně to nejlepší, tak se nemůžeme divit, že nedostává šance. Ale o něm se píše, že jako ještě by mohl dostat příležitost tenhle rok se ukázat. Těžko říct, no, já jako vidím to spíš tak, že jelikož je ta sezona nabitá celý rok a jelikož jako Goretzka s Kimmichem jsou neohrožení na tom středu, tak pokud se nezraní jeden z nich a on nedostane nějakou příležitost na pár zápasů, tak to vidím tak, že v létě asi to bude přestupový období pro něj, kdyby změní klub. No. Luky, vidíš to reálně, aby někdo z této trojice zamýšlel kartami v středě zálohy, ak tam máme právě Sabicera a potom ještě toho, ty si vzpomenul toho Musialu, který by mohli zezadu? Vůbec. Tam je to podle mě úplně jasný, bez šance tam by pak musel přijít dlouhodobý zranění dvou z těchto tří, aby někdo hrál. Nevěřím tomu, že by kdokoliv dokázal. Prostě Kimmich, Goretzka jsou prostě nejlepší na světě na svých postech. Jako to je za mě, jako za mě ten nejlepší dvoučlenná záloha na světě. To nikdo nemá jako takhle dobrou zálohu. A čeká za nima na lavice Sabice. Úhled, že Sabice jde na lávce, kámo. Prostě pro mě to extrémně, to je fakt top fotbalista. A myslíš si, že dlouhodobo kdo bude brát to místo toho čtvrtého záložníka, který je tam potřebný? Že to bude stále někdo takýto priemerný, alebo nějaký mladík, alebo jako to vidíš? Protože jo, já si myslím, takhle. Je to Německo, kde nepotřebuješ tak široký kádr, protože my se na to koukáme hodně, jsme zvyklí prostě z Anglie. V Anglii máš o 4 zápasy víc v lize, máš tam jeden pohár navíc, takže těch zápasů je fakt o dost víc než v Německu. A možná ještě intenzita zápasů, nemyslím, že tam, alebo kvalita soutěže? A další věc, intenzita, kvalita soutěže, těch věcí, těch faktorů je tam víc. A chápu, kdybychom se bavili o klubu z Premier League, tak nutně tam potřebujeme někoho čtvrtýho, ale podle mě v Bayernu to není jako nutný. Mít tam někoho čtvrtýho, když tam máš takhle výbornou tu první jakoby trojici, nebo dvojici a Sabicera. Mm-hmm. Můžu ještě něco k tomu, Vilko? Samozřejmě. No. Tam je ještě důležitý taky zmínit, že třeba ten Roca, tak to, že nedostává šanci, ono je to taky hodně podmíněné tím, že některý ty hráči z té základní sestavy, viz Goretzka s Kimmichem, tak oni vůbec nechtějí na lavičku. To jsou prostě hráči, kteří chtějí hrát jakýkoliv zápas, ať je to Bochum, ať je to Mouč, ať je to Barcelona.
tak ty prostě nechtějí si odpočinout. Takže ono to je těžký, aby takovýhle hráč třeba se nějakým způsobem ukázal, když vlastně ani nemůže dostat tu šanci, protože trenér prostě vidí, že Goretzka s Kimmichem chtějí hrát, takže samozřejmě dobrovolně neposadí, že? On je vystřídá v 60. třeba, ale tak potom tam čeká nažhavený Sabitzer, že jo? Mm. Takže jako ten Mark Roka to má fakt jako má fakt těžký úkol dostat se do té, aspoň na tu lavičku je pro něj teď už fakt jako těžký, no. Je to sympatiák, já bych mu to hrozně přál, aby se zvednul nějakým způsobem. Tam šlo vidět, že on v létě, kdy vlastně byla olympiáda, tak on dostal pozvánku španělskou, ale on ji odmítnul s tím, že chtěl na sebe zamakat, že se chce dostat do Bayernu, že chce dostat nějakou šanci právě. Došlo vidět, že hodně začal makat fyzicky, hodně nabral svaly. Pak ale bohužel před koncem přestupáku, lomeno na začátku předsezónní přípravy, tam došlo nějakému zranění, on byl na 3 týdny mimo a už z toho vypadnul a už se dostal skoro ani jednou do zápasu. Myslím, že ani jednou naskočil tuhle sezónu zatím. Mm-hmm. Takže to je zatím, řekl bych, největší smolář. Ale jak říkám, to, že se nedostane ani na soupisku pro zápas, že tam místo něj je Bunasár třeba, jako, nebo kdokoliv jiný, tak to nevidět, že asi Bunasár možná na tom tréninku předvádí trošku jiné věci. Stejně tak jako Kusans, to prostě je taky, ten člověk taky se nedostává vůbec, už po druhý byl vynechaný na soupisce. Mm-hmm. Takže prostě to jako samo o sobě něco vypovídá. Luky je aktuálně pozícia v Bayerně na pozici záložníka, jakože úplně bez šance tam nějako presadit? Jo. Souhlasím. No, nějaká doplňující otázka, aby si nám toho povedal viacej. Ako by si zhodnotil prestupák? Rozobrali jsme tu vlastně tie príchody, hlavně tie, ktoré sme už nezobrali, ale z tých príchodov, ktoré už sú tu častejšie spomínané, tak nezabúdajme stále na toho Upamecana, Omara Richardsa. Z tých odchodov, okrem toho Nibla, Javi Martinez, Alaba, Boateng, z tých neodchodov spomenuli sme práve toho Kizanca, možno Tolisa, Marka Roku, že odísť mohli, možno aj ten Bounassar, podľa toho, ako ten Nagelsmann chce teda hrať. Ako by si zhodnotil ten prestupák? Možno aj čo sa týka práve tých hráčov, ktorí neprišli. Hele, ja bych to asi rozdielil na dve fáze. Tá první fáze je, že hodnocení hráčov, ktorí prišli, což je za mňa 10 z 10. Mm-hmm. Prostě cenovka Upamecano, cenovka Sabitzer, to, jak potřebovali Sabitzera, to, jak potřebovali Upamecana, to prostě byly posty, které nutně potřebovali, dostali výborný hráče za výbornou cenu, takže to ani nemůže být lepší, za mě prostě 10 z 10 tohle. Druhá část je, že mohli klidně dva střední záložníci odejít, protože stejně jako nehrajou, kdyby tam zůstal jenom jeden, třeba ten Roka, kdyby zůstal a odešel to Líso s Kuzáncem, tak by to určitě bylo jakoby lepší. A další věc, největší problém, ten pravej back, no, tam jako to hoří nejvíc, plus teoreticky bych před sezónou bych ještě řekl backup na křídlo, ale tam začal hrát ten Musiala teďka, jak říkal Vojta, takže tam tím je to vyřešený vlastně. A no, hele, to je těžko, jakým budem to zhodnotit. No, tam hrozně chybí ten pravý back za mě, no, takže já nevím, abych dal za ten přestupák asi 8, protože jo, 8 z 10, jakoby. Protože ty, jako koupit prostě Sabitzera za 15 úlet a i ten Upamecano šel prostě za dobrou cenu, že nebyl to nějaký přestřel, že by stál 90 nebo tak. Což by klidně mohl, jako. Vzhledem k věku a k výkonům. No takže vzhledem k tomu, že byli to dva hráči, kteří nutně potřebovali, velmi kvalitní za výbornou cenu, tak jasně, mohli někdo odejít, mohl přijít pravý back, ale za mě i tak 8 z 10. Jako no. Mm-hmm. Vojta, chýba ti někdo v tomto prestupáku, nějaký hráč na nějaký post? Protože za mě, keď skončil prestupák, já jsem se pozval vlastně na soupisku a povedal som si, OK, tak chýba krídlo. Už vravíme, že ten Musiala na tom krídle, že by to mohlo fungovať. Poviem si, dobre, OK, Musiala tým pádom možno nahradí toho Perišiča, Kutíňa, ako tu boli posledné roky, alebo Chamesa Rodrígueza. To som si povedal, že OK, dalo by sa. Ale potom som sa na súpisku po tom prestupáku a povedal som si, OK, Upamecano, Zilemu absolútne som neveril, vieme, predvádza top výkony, neveril som mu, Lukasovi ja tiež neverím, skrz zranenia. Tak som si povedal, že ten stoper jeden by tam bodol.
ale zase neviem, ako to vidíš ty teraz a ako si to videl po prestupáku, že či si bol úplne spokojný a ako si spokojný teraz s odstupom tých, neviem, dvoch mesiacov. Mesiaci. No, tak já jsem byl spíš nespokojený s těma prodejem, že jsme nedokázali prodat toho kusánce s tím Tolisem, s tím souhlasím s Prážou, že ty jsou tam navíc totálně, ale na druhou stranu, když o ně nikdo nemá zájem, tak se těžko prodávají takovýhle hráče, no, to prostě, když ho nikdo nechce, tak komu ho mají dát, jo, jako, asi zase není výhodný ho rozvázat ze smlouvy, jo, takže jako, tyhle ty dva hráči tam prostě budou muset počkat a Tolisso samozřejmě odejde zadarmo příští rok a Kusanc uvidíme toho, možná se podaří už v zimě někam dát, aspoň na hostování. Co se týče těch nákupů, tak samozřejmě tam jsem spokojený. Taky se hodně zapomíná na to, že my jsme utratili sice za hráče 50 milionů, ale taky jsme zaplatili za trenéra docela dost peněz. Zaplatili skoro 30 milionů za Nagelsmana, takže to už je cenovka na 80 milionech a který klub dal 80 milionů a dostal 0? Já si myslím, že zase tak hodně klubů jich nebylo. A ta je nejvíc paradoxní, že já vždycky, když jsou na naší stránce potom v tom přestupovém období, jsou ty spekulace různý a na jeden den se říká, že máme Hakimiho v kapse a druhý den, že ho má PSG v kapse. Jo, a teď jdou vidět ty lidi, že jako Hasane, ne, to je náš sportovní ředitel, dělej něco prostě, my tady prostě PSG, kupujeme si ho, kupuje Wijnaldum a kupuje Taito a my prostě nemáme nic, jo, ale tady je potřeba si uvědomit za prvý, jak jsou na tom finančně PSG, že přestup Messiho zadarmo není úplně zadarmo, taky, jo, přestup Ramos zadarmo taky není úplně zadarmo. Jaký plat sam bude, no. A taky menší nějaký eura dostane podle mě, ale jak říkám, hodně lidí zapomíná na to, že my jsme utratili 80 a nedostali jsme vůbec nic prostě, to. A ten pravý back souhlasím, já bych si Hakimiho nebo podobného hráče na našem týmu přál, to je jediný, co nám chybí k úplní dokonalosti, ale nebyly peníze prostě na někoho takového. Nikdo podle mě v takovéhle relaci tam nebyl. Nebo neříkám v takovéhle relaci jako Hakimi, samozřejmě to je extrémně drahý hráč, ale ani nikdo na nějakých 30 milionů mě nenapadá. A co jsem četl, tak ty jména prostě tam nebyly. Mm-hmm. Takže prostě pokud bych se na to podíval jako na celý ten celek a na tu finanční situaci, tak se nemůžu divit tomu, že prostě žádný pravý back nepřišel. Chyběl mi tam backup za Pavarda, ten se vyřešil dobrýma výkonama toho Stanišiče, takže to máme vlastně, dá se říct, pokrytý. A co se týče dalších nákupů, tak to křídlo, jak si říkal, vůbec není potřeba, musí, ale výborný. Máme tam Komana, máme tam Saného, máme tam Gnabryho. Střed hřiště, tam je jasno. A stopeři, jestli mi není málo, Lukas, Upamecano a Zile. Upřímně ne, myslím si, že Upamecano za Alabu to je ideální, jako ideální replacement, bych to řekl anglicky, nenapadlo mě český slovo, náhrada, přičemž Upamecano je mladší, má menší plat, takže vlastně je to, dá se říct, ještě lepší koupě, myslím si, že to je i lepší stoper než Alaba, a nejsem sám podle mě, takže to je výborná, Lukas Zile, výborná náhrada. A Lukas Zile, akože po skončení Lukasovi věřím dlouhodobě, jediný co, jak říkáš, je právě problém to zranění. Ano, to není 3 měsíce, kdyby nebyl aspoň jeden mimo, kvůli něčemu. A právě to je pravda. Toho ti skočím, stálo 80 milionů. Stálo 80 milionů, ano. Ale to se nějako zabude, to fakt, dost ale časté, jsem povedal. Je to hodně, ale myslím si, že to je hráč, který pořád není úplně starý. Pokud to porovnáme třeba se 100 milionama za Hazarda, tak to jakoby, víš co, to je takový, že tam šel hráč, který měl 2 sezony být v topu a 2 sezony byl zraněný a teď už jakoby jde za ten zenit. Ale Lukas furt přišel v nějakých 23 letech a furt může hrát 8 let jako úplně na výborný úrovni. Navíc byl zraněný ještě jeden celý rok, si zranil koleno. Minulou sezónu zase, když tam byl Hanzi, tak dostával šance, ale furt to bylo takový, že Alaba měl prostě výstavní místo v základu na tom stoperovi a na levém backovi hraje Davies, takže tam jakoby neměl šance se dostat. A tuhle sezónu si myslím, že prostě musí být základní stavebním kamenem naší obrany. Myslím si, že to bude von a Upamecano, ale to jsem si myslel před sezónou. Samozřejmě teď tam ještě přišel ten Zíle, který své výkony extrémně zvednul. Takže to je taky jakoby těžký teď, jestli tam má hrát Zíle, Upamecano nebo Lukas, a nebo hrát na 3 stopery. Ale abych ti odpověděl na tu otázku, myslím si, že zatím stoper určitě není problém. Máme tam ještě jakoby na náhradu mladýho Nianzua z PSG, který zatím teda dostal šanci párkrát na začátku. Nepůsobil úplně jako nejhůř, ale ani nejlíp, dostal tam jednu červenou, bylo to takový
pořád je mladý, takže tam si myslím, že do budoucna by mohl dostávat víc prostor, ale na stoperu si myslím, že jsme vybavený dobře. Mm, Luky, veríš, pojem to rovno, asi dvojici Zile, Lukas, že ostanou jednak fit a jednak, že budu predvádzať nejaký top futbal dlhodobo, nielen takto v úvode napríklad, pretože vieme, Zile a zranenia to ide dohromady a Lukas a zranenia to už je úplne proste, že synonymum, takže. No jasne, tak ako ja obyma věřím, že fotbalově jednoznačně, jako Zile před zraněním byl absolutně famózní, jako to bylo jako no totální monstrum a já jsem jako, ty moc Lukase nemáš rád, ale mě Lukas docela baví a nejenom kvůli jménu, ale i třeba na tom Euro, jak hrál, bylo to, jo, bylo teďka Euro, no teďka na tom Euro jako tak hrál brutálně, hrál sice teda na levém bekovi, ale kámo, on byl absolutně famózní, jako vynikající. Takže já jim určitě věřím, co se týče fotbalové stránky, co se týče zranění, jak je to horší a tam to bohužel moc jako neovlivní. No. Mm, já mám těž s tím právě, že problém, jako bodaj by se Bayernu ty zraněně vyhýbali, ale já prostě jim dvom fakt v tomto smere neverím. No. No a potom právě ta alternativa už nám vychádza, tam bude alternovat Pavard alebo Nianzu. No bodaj by to Bayern neľutoval, no ale tak budeme veriť, že nie. Takže no jasný, no ale i víš, jak bys to zase jinak udělal? Koupil bys... No právě. V momentě, kdybys koupil stopera, tak bys odepsal jednoho z dvojice Zile. Ale do toho se nám Luka už pomalíš taká, že další téma, trošku ale preskočím, ale Zile mu končí o rok kontrakt a stále ho nepodpísal. No, tak ať ho podepíše. No, když ho podpísat nemáme. Teď s tím Zílem to je komplikovaný docela, jestli můžu, tak tam je to teď docela nedávno vyšlo, myslím, že nějaký Bild se jmenuje ten deník německý, nějakým způsobem se líknuli, vyšly na povrch WhatsAppové zprávy mezi Zílem a jeho agentem a to je docela zajímavý, fanoušci Bayernu z toho nebyl vůbec nadšený, protože tam se píše o tom, že jsou to zprávy z roku 2018, kdy Zíle píše agentovi, bylo to snad po zápase s Tottenhamem, kdy jsme porazili 7-2, tak Zíle píše, že chce odejít z Bayernu, že klidně i do toho Tottenhamu, klidně i do Arsenalu, ale že preferoval United, že United byl jako jeho preferovaná destinace, ale pokud by to nevyšlo do United, že klidně jinam, takže tímhle si vlastně teď trošku fanoušci Zíleho jako neoblíbili, ale na druhou stranu předvádí výborný výkony, co se týče toho, jak působí na hřišti, to už jsem říkal, ale fakt výborný. A začíná se už pětat o tom, že by možná mohl dostat nové prodloužení smlouvy. No. Na druhou stranu se mluví o tom, že by možná mohl být prodaný a mohla by přijít nějaká alternativa. Mluví se o nejvíc teď o Rüdigerovi, který taky má vlastně stejnou situaci v Chelsea, ale já si myslím teda upřímně, že Rüdiger tam dostane tu novou smlouvu a potom by teda dávalo největší smysl podepsat Zíleho. Mm-hmm. To jsem právě mal říct, jak popravdě i v jedné odrážky, že či se takáto výměna volných hráčů aj nerysuje, že Zile a myslím Bayernu si, že Rüdiger do Bayernu. Tam bude hodně záležet na Zílem, no, to je vlastně na něm. Já si myslím, že Bayern nakonec tu nabídku jako učiní, ale tam bude samozřejmě záležet na Zílem, jestli nebude chtít změnit ligu, změnit prostě prostředí, těžko říct. Mm-hmm. Luky, takže ani v tomto směru, když má Zile roční kontrakt, by ti to nějako ta situace na stoperoch neprekáža, nevidíš nějaký problém extra? Prostě záleží, jestli ji chce podepsat nebo ne, že jo? Tak v momentě, kdy ji podepsat nechce, tak to samozřejmě je problém. A pokud mu Bayern tu smlouvu chce dát, ale tak jestli teďka Vojta říkal, že hraje dobře už. Ne, velmi dobré, tak pravděpodobně. No tak jako bude chtít víc, ale hlavně mu ji budou chtít dát, že jo? To je taky důležitý říct. Že podle mě, kdyby hrál, jakože jak minulý rok, tak mu nikdo smlouvu nedá, že jo? Takže to by jako odešel zadarmo, anebo no vlastně. ještě teď v létě prostě byl na prodej, že jo, to jakoby no. Bayern nebránil se tomu ho prodat prostě teď v létě, ale no. Já říkám, prostě Zíle největší výherce příchodu Nagelsmanna, jako bez pochyby, to je prostě pro něj tomu to nejvíc jako pomohlo, no. Takže tak. Jenom co se týče toho Rüdigera, tak nevěřím tomu, že půjde do Bayernu. On bych chtěl jako brutální smlouvu. On teďka i v Chelsea Milionů chce? No, viděl jsem něco takového, no.
Já jsem viděl jako 4 kila, 400 jakože tisíc. To by mohlo zodpovědat tím 18 milionům přibližně. Fakt jo. No. Tak lebo 10 milionů ročně je 200 tisíc. No, no, no. Jo. Takže dajme tomu, no, že tak přibližně, to tak plus, minus, může, no, může být něco takéto. No, možná bylo třeba 360 nebo něco takového, no. Ale jako úplný úlet, jakože fakt masakr, že chce víc než dvojnásobek, co má teďka. Mm-hmm. Takže a samozřejmě je v pozici, kdy si to sakra může říct, že jo, protože je podle mě nejlepší stoper Chelsea momentálně. Aha. A hraje fantasticky, jako. Mm. A Rodríguez končí mu smlouva, Chelsea ho potřebuje, že jo, takže jako on může si to dovolit, může si podle mě, a je to jeho poslední velká smlouva. Takže no, on ji podle mě proto chce takhle jako přestřelit, no. Takže toľko bola tá situácia na stopéroch a celkovo s tým prestupákom. Ďalšia vec, ktorá sa ešte ale riešila v súvislosti s prestupákom, trvala možno nejaký týždeň asi, bolo to, že Leva údajne požiadal o odchod. Myslím, že to potom bolo aj vyvrátené, Vojta, však? Vyvrátené to nevím, jestli bolo ako oficiálne, ale tam si myslím, že to nebolo oficiálne požiadanie o odchod. To si myslím, že Sky, ktorý s tým prišlo, trošku nafoukli. Trošku to nafoukli, aby jako udělali senzaci. Tam si myslím, že ten problém celkově je v tomhle problém. To je takový, je to celkový jakoby vyfabulovaný trošku si myslím. Ale jde o to, že Leva trošku znervozňuje to, jak se šušká v Bayernu o Haalandovi. To samozřejmě on a jeho tábor jakoby nenesou dobře, protože on se cítí, že může hrát ještě 5 let na tady úrovni. A v poslední zprávě jakoby naznačil, že Leva by se nebránil určitě zůstání v Bayernu prodloužení nové smlouvy. Takže podle mě jakoby Leva jenom chce důvěru a nějakou, dá se říct, pocit toho, že je ještě jako chtěný v Bayernu. Mm-hmm. Že s ním počítají jako s číslem 1. Luky, myslíš si, že by má Lewandowski nějaký důvod opustit Bayern Mnichov v takomto věku, že nějaká nová výzva by u něho mohla být silnější jako nějaký status absolutné legendy klubu? Nedivil bych se, kdyby chtěl, no, protože na dvojročný kontrakt doplním, že na tuto a ještě jednu sezónu. Právě, což je hodně, a Bayern ho prostě neprodá. A nebo když, tak za takovou raketu, za kterou ho nikdo nekoupí. Kolko podatě by mohlo na konci této sezóny kontra? Tak jako oni ho kámo nepustí, oni jako za ní budou chtít podle třeba 80. O, jakože proč by ho Bayern pouštěl za 30? To nedává smysl, to radši ať odejde zadarmo a vystřílí jim ligu mistrů. Úplně jiná situace, kámo. Lewandowski je v Bayernu totální král, Ronaldo v Juventusu vysloveně nechtěli. OK. On tam nechtěl být ani on, ne, hlavně. No, no jo, no, ani jeden tam nechtěl být, ale jde primárně o to, že ho nechtěl klub, tak Leva by taky rád odešel, jako. Jo, nebo podle toho, co říkal. Možná jo, možná ne, ale prostě, co je tam důležitý, tak Bayern ho za žádnou cenu nechce pustit, zatímco Juventus chtěl se Ronaldo zbavit, což jsou dva úplně rozdílné. A myslíš si, že by ho nechcel pustit, ani keby podpísali Haalanda? No tak jasně, pokud přijde Haaland, tak Lewandowski to pro Haaland nepřijde, ale. Mm-hmm. Ta jako šance na Haalanda jako minimální, tak, jo. Jako takhle samozřejmě, pokud v momentě, kdyby se podařilo podepsat Haalanda, což si myslím se nestane, ale kdyby se to stalo, tak Leva hned odchází, to, jako on s ním nebude bojovat, to podle mě je jeho, ne, že bych nevěřil tomu, že by s ním, že by ho nepřekonal, nebo že by ho nedokázal posadit a tak dále, ale on ani nebude chtít, on bude chtít být totální jako 100% jednička, a aby to na něm celý stálo, takže on prostě odejde do Premier League, může jít do City, může jít kamkoliv. Mm-hmm. Len ak sa pozrieme na aktuálnu tabuľku strelcov, je to vlastne pred zápasom Bayernu, hej, tak stále má Lewandowski rovnaký počet gólov ako Haaland. Čiže čo sa týka kvality práve teraz, Lewandowski je ešte stále asi pred Haalandom, hej, ale tam vieme, že tam trošku sa pozerá na tú budúcnosť, potenciál, hype a to všetko. Ale čo ma ešte zaujíma, mm-hmm, Vojta, myslíš, že by sa mal Bayern nejako pripravovať na to, že Lewandowski odíde, alebo že bude chcieť odísť, respektíve, že už má svoj vek a proste treba sa nejako obhliadnúť za nejakou náhradou? A ešte takú doplním otázku. Máme tu stále ešte COVID, financie Bayernu a ich politiku. Ako nahradiť Lewandowského takým tým Bayern štýlom? Vieš, akože za málo veľa muziky. To vôbec pôjde? Tak tahle otázka samozřejmě extrémně šká na zodpovězení, jako to je jako jak chceš nahradit Messiho v Barceloně, to je něco podobného prostě, to není možný. A Luke de Jong. Luke de Jong možná bude odpovědí, možná ten Čupo ještě, ale i jinak si myslím, že nic jiného.
Samozřejmě nahradit Lewandowského to je jako je nemožný momentálně, no pokud si to řekneme. Je to možný maximálně tím Haalandem a to samozřejmě je extrémně drahý přestup, který si za prvý Bayern na 90%, no, on by si ho mohl dovolit, ale z toho, jak vlastně ten klub funguje, jaký tam jsou finanční platové stropy a tak dále, tak vlastně nedává vůbec smysl, protože to, co vlastně vyplonilo do médií, kolik chce Haaland, kolik chce Raiola, tak vlastně vůbec jako nedává smysl pro Bayern. Ten člověk by bral třeba třikrát víc než Kimmich a to je prostě nesmysl. Takže prostě Haaland do Bayernu momentálně, já bych řekl šance, tak 5%. Víc ne, pro mě. Mm-hmm. Takže nahradit Lewandowského něčím, jak si říkal, hodně muziky za málo peněz. Pokud by se povedlo najít někoho podobného takového typu, třeba někde v nějaký menší lize a pokud by se z něho vyklubal Lewandowský, by to bylo ideální. Ale já jako momentálně mě nenapadá žádný jména takovýhle jako někoho podobného, třeba ne tak známýho ještě. Mm-hmm. Ale na druhou stranu, který má potenciál, to zase nejsem scout Bayernu, abych to věděl. Mně by se líbil, teď jsem zapomněl na jméno, Stivado, v Německu hraje mladý kluk v útoku, Karim, a na Ačko jsem, Ademi, ano, ano, to je výborný hráč podle mě. Mm-hmm. Ale trošku jinak typovej než Lešlova. Není to taková typická devítka. Mm-hmm. Takže to je první jméno. A druhý jméno, to jako Choupo-Moting, možná. Ne, fakt vůbec, tohle, jak říkám, tohle prostě, to se nedá zodpovědět teď, protože Lewandowski je něco jako Messi v Barceloně, byl prostě pro nás Lewandowski jo, absolutně nejdůležitější hráč. A keď sa a ještě o tom chtěl v říct, médiách že ani veľmi tak nerozpráva, ale za mňa je Lewandowski to, čo je Ronaldo v Juventuse bol, že to na ňom celé stálo, aj keď vieme, že Juventus bola kapitola sama o sebe, a je to isté, ako keď Messi opúšťa Barcelonu. Za mňa je to fakt úplne to isté. A je to taky potom taky trošku nefér, když jako kritizují Bayern za to, že vlastně bez Lewandowského jste ani Paříž neporazili, že jo? Tak samozřejmě, že jsme ho neporazili, když jsme nejlepšího, já bych se nebál říct, hráče na světě měli zraněného a měli jsme z toho Čupa, tak samozřejmě, prostě tam ty góly chybí, jako to, a pak se nemůže nikdo divit tomu taky, že tam nemáme někoho podobného, jako to nejde, že jo? Jako logicky prostě Leva, která 90 minut každý zápas, a kdo tam bude jako na lavice koukat na něj? Čupo maximálně, jako nikdo jiný tam nebude prostě. Jo. Jo, prostě já občas mám pocit, že fanoušci by jako rádi, aby jsme měli ještě jako backup za levu, jako to Benzemu třeba, nebo jako Cavaniho, nebo já nevím, prostě to je nemožný, že jo, prostě nemožný. Takže jak říkám, nahradit levu bude společně s nahrazením Neuera a Millera, to budou nejtěžší úkoly pro Bayern na sledujících třeba třech letech prostě, no. To bude extrémně těžký a uvidíme, jak se s tím popasujeme, no. Já teda bych to ukončil s tím levou, tak pro mě by bylo ideální, kdyby se nějak dohodli s Bayernem a přišlo by třeba dvouroční prodloužení ještě. To bych byl spokojený. Luky, taky tvůj tým, myslíš, že Leva ostane po této sezóně v Bayernu Mnichov? Myslím si, že jo. Jako takhle, já jsem přesvědčený, že zůstane do konce smlouvy. To jsou 2 roky, o tom 23. Jsem, no, o tom jsem jako určitě přesvědčený. Ale vůbec bych se nedivil, kdyby prodloužil. Za mě ani momentálně i tu variantu, jak jste řešili, že najít toto v uvozovkách Bayern cestou, tak to podle mě u útočníka nejde. To takhle se můžeš pokusit najít náhradu za Gorecku, nebo za Kimicha, nebo za jakýkoliv jiný post, ale ty ofenzivní hráči, když mají čísla, když dávají góly, tak prostě stojí raketu. Souhlasím. Že tam to je podle mě absolutně nemožný ho nahradit, až budou nahrazovat Lewandowského, což si myslím, že nějaký ty tři roky, jako 3-4 roky klidně ještě může hrát, tak to bude za raketu. Bude to nějaký hráč, který fakt přijde a podle mě to bude podobná cenovka jako u Lukasa, že to prostě bude nějaký mazat. Že Bayern to prostě bude muset střelit, ne? No jasně, ale je to takovej, protože ty toho levu nějakým způsobem nahradit musíš a je to asi jako nejlepší útočník na světě, že jo? Tak nemůžeš podepsat někoho z Rakouska. Mm. Víš co? Tam prostě potřebuješ fakt top fotbalistu, okamžitou kvalitu a hlavně někoho, kdo zvládne tu tíhu. Když v Bayernu byli zvyklí, že Lewandowski dává každý zápas 2 góly, tak když ten nový útočník 3 zápasy nedá góla, tak budou z toho všichni hotoví. To by trošku škandál. No, takže
takže tam musí přijít absolutní kvalita, musí to být jako jeden z nejlepších útočníků na světě, prostě ten, kdo nahradí levu. Ale zatím si myslím, že je to zbytečný úplně řešit. Leva je v prime, furt je top, furt je vynikající a nemusí se vůbec řešit jeho náhrada. Vím, že je starší, ale prostě dokud má kvalitu. Já bych akože nehovorím, že Bayern řeší jeho náhradu. Já se skoro na to pozerám, že Lewandowski pro mě fakt reálně může po této sezóně chtít odjít. Jestli bych třeba mohl k tomu dodat, tak teď bylo zajímavý vidět, jak předávání bylo Zlatý kopačky v Německu. Nějaké rozhovory tam byly a ptali se právě na tohle levu, na tu spekulace ohledně toho, jestli chce odejít. A on tam řekl, jo, samozřejmě narážili na to, jestli jako nechce z té svojí komfortní zóny odejít z toho Německa a jako zkusit to ukázat do Premier League, ne? Klasicky se ptali Messiho vždycky. A Leva na to pověděl něco ve stylu, že já si jako nemusím nic dokazovat, já to dokazuju v Lize mistrů, jak jsem dobrý, že umím střílet góly proti takovým klubům. A že se 100% koncentruje na Bayern a že rád jako bude v Bayernu pokračovat a v těch jeho úspěších Bayernu pokračovat. Takže tím si myslím, že možná trošku samozřejmě. Určitě by neřekl na předávání Zlatý kopačky jako před třema členama Bayernu, že ne, určitě chci odejít, ale myslím si, že takováhle vlastně takovýhle jako naznačení toho, že se tam cítí dobře a že to prodloužení není úplně nereálný. Mm. Každopádně ale zhodněme se, že v Německu dokázal všetko, prostě ty rekordy, které tam se dali překonat, jsou překonané, Gerda si v Bayerně neprekoná, na to už asi nebude priestor a čas, ale... Myslím. Kolik mu chybí gólů? No, to není tak hodně, ono to je asi ty vás... Ale no, je to hodně, hoši. 200? No, tak to není hodně, ty píše. A tak myslím, kdyby hrál 4 sezóny, tak to není zase tak, no 200 to není, on to bude méně, on to bude nějakých 160, si myslím, já nevím. Ale kámo, hoši, nebláznitě. 4 roky a málo. Ale... Já si taky myslím, no. Tak už jste blázni. Ne, je to extrémně nepravděpodobný, ale... Možná, uvidíme. Vy jste blázni, čo jste, jako já Lewandowského milujem, ale že by prekonal Gerda, koliko má Lewandowský? Hoši, 33 tak roku. Tak vem si, že ještě přednedávnem ten rekord, který překonal, neměl by nikdy překonaný, jako to bylo neskutečné číslo a překonal to. A to bylo ještě zraněný a pak to doháněl všechno v jednom zápase. To je pravda, no, to je pravda. To Gerd má 515 gólov za Bayern Mnichov, hoši. A Leva, 360? 515. 307. 208 gólov. To je skoro to, čo doteraz zastriedal. Potrebuje ešte raz, kámo. No. Nebude to lehké. 240 zápasov na to potrebuje. Hoši, neblázni. To je 6 sezón úplných v tope. No. To je nemožné prekonať Gerda. Takže to, čo sa dalo prekonať, prekonal. No ako... Musí se dobře starat o svoje tělo a... Přesně tak. Jeho manželka je fitness trenérka, takže má doma dobrý ten, má doma dobrý servis, tak si myslím, že uvidíme. To nie, jako, že... Hlavně, když to, bude střílet proti Lize mistrů, proti United, tak to bude plně. Saďme se. Tak to se sázet nebudu, to je málo pravděpodobný, ale přeju. Za 50 jako bodů fakt... to jde aspoň, jednak za 50 bodů. Bude mít, jako chceš mít tej 6-letou sázku, nebo co? Jasně. Tak podle vás to dá za 4 sezóny, tak víš, tak ty máš tvoročný. No dobře, tak chceš mít 4-letou sázku. Kludně. Já neříkám, že za 4 sezóny, ale do 40 ti to dá. Ok, no, určitě. No pojďme dále. Nevíš, pak přijde někdo dál, pak přijde, on už nebude pak třeba číslo 1, že jo, za 4 roky. Mm-hmm. Bude už náhradník, ale furt tam bude něco sypat. Mm-hmm. Jdeme dávat 2 góly na zápas, ale iba gól. No už jenom gól bude dávat zápas. To je to málo. Doklepávač preceňovaný. Jo, pojďme na další tému. Je to tak. Doklepávač. Tapindovský. Jo, Tapindovský, to tak? Doklepával. Pojďme na další. Až to dokáže v Polsku, tak ho budeme respektovat. Dobré. No. Pojďme ďalej. Další tému je vlastně Coman a jeho nový kontrakt. Bayern Mnichov aktuálně ponúka podle posledních správ Comanovi 13 milionů ročně podle Bildu. Tiež podľa Bildu chce vlastne Coman 20, no aktuálne zarába 12. Čiže Bayern mu dáva vlastne ročné navýšenie platu s tým, že ak sa pozrieme na Comanové čísla za posledné roky, ja si to trošku tu zoomnem. Rok 18-19 v lige 21 zápasov, 6 gólov, 5 asistencií, 19-20 24 zápasov, 4 góly, 4 asistencie. Rok 20-21 29 zápasov, 5 gólov, 12 asistencií, to je ta jeho najlepšia sezóna v Bayerne Mníchov.
Vojta je na mieste si po jednej, poviem to ani nie, nejakej brutálnej sezóne, čo týka štatistík, pýtať si zvýšenie platu o 7 miliónov eur? Pokud to řekneš takhle, tak odpověď je určitě ne, ale to jsme řešili už minule, ten platový problém je tam v tom Bayernu a to téma s tím Sanem, kdy Sané přišel, dostal, jako samozřejmě přicházela jako hvězda a dostal automaticky cca 20. Lukas těž, a jako stoper, minule, nějakých 18, Lukas, 19. Lukas taky dostal, ten má no. 17, 17, 18, ano. A pokud se podíváme ale teď na to, jak hrál minulý rok Sané, jak hrál minulý rok Coman, tak tam není o čem, Coman dvakrát lepší než Sané. A takže by máme 40. Samozřejmě. Takže by máme 40 milionů ročně. Ne. Ale říkám jenom to, že potom z hlediska z toho hráče on chce cítit nějakou tu podporu. Jako, ale jako já neříkám, že to je od něj spravedlivý, ale na jednu stranu ho trošku chápu v tom, že jako, pokud Bayern nabízí jenom o 1 milion eur navíc, tak to jako je trošku už jako moc, si myslím, ze strany Bayernu taková ta, nechci říct jako židovina, ale takový to, že jako moc skrblictví, jako no. Na jednu stranu si myslím, že Bayern, nechci říct, že Komana nepotřebuje, ale jelikož má Koman smlouvu až do roku 2023, tak pokud by nebyli ochotní mu to dát, tak není problém ho prodat v létě. A myslím si, že za Komana někdo z Premier League, lomeno možná Španělska, klidně 60 milionů dá, takže si myslím, že Coman za 50, za 60 milionů pravděpodobně v létě odejde, protože jestli neslaví teda z požadavku, který má, tak ho nikdo nedá mu. Myslíš si, že je reálné, aby šel Coman za takéto prachy s ročním kontraktem? Já si myslím, že nemá roční, má, jo, takhle v létě bude mít rok, no to máš pravdu, to mi nedošlo trošku. Já bych na něho nedal věc jako 30, tak povím to rovně. Já jsem přemýšlel nad tímhle letem. Ale Coman není tak špatný, jako ono, nejhorší problém Comana a proč mu Bayern nevěří je prostě to, že je to skleněnáč, prostě to je týpek, který je momentálně nehraje, protože měl operaci srdce, to zase mu nemůžem vytýkat, ale minulou sezonu teda hrál nejvíc těch všech sezon, jinak vždycky byl zraněný. To je vlastně to největší mínus jeho, no. Nemůže se na něj vlastně spolehnout, protože on hraje výborně třeba na zápasy, ale bum, a něco má s lítkem, sám si zlomí kotník na tam u lajny a prostě je mimo na 3 měsíce a to je prostě problém. Potom si to vezmeme s Gnabrym, který prostě ten je skoro fit pořád, nebo Thomas Müller, jako ten hráč prostě mě nevím, nemá kosti, nebo já nevím, proč se mu nic neděje. Prostě Müller je furt fit a pak si jdeme Comana a Coman je zraněný pořád, tolí se to samý, takže jako jo, proto si myslím, že Bayern i trošku je obezřetnej. Nechce mu dávat takový peníze, protože ví, jak to s tím jeho zdravím je, no. To si myslím, že je jeden z důvodů. Ale jako co se týče výkonnosti, tak Coman, pro mě je to dobrý křídlo, jako. A pro mě to bylo, jako minulou sezonu, když jsme hráli s Flickem ještě, tak jako Coman předváděl výborný výkony. To i v lize mistrů, i celkově u nás v lize hrál výborně. To bylo naše nejlepší křídlo. Gnabry minulý rok jako se Sanem trošku zaspávali, jako Sané totálně, to samozřejmě, o tom jsme se už bavili. Ale jako tenhle rok byl zraněný, teď měl tu operaci srdce, moc nehraje, což ani nenapomáhá tomu, že by mohl dostat Bayern tu velkou částku, který jsem mluvil, kterou jsem teda přestřel, nedošlo mi, že má už jenom rok dokonce smlouvy v létě, takže jako to prodloužení smlouvy za takový peníze mi přijde trošku nereálný teď, no. Vidím to spíš na odchod v létě. Luky, trošku chápeš Comana vlastně v jeho pozici, ak se pozrieme na ty kontrakty, Hernández těž má okolo nějakých 18-17, Sané tiež má okolo nejakých 18, Gorecka, nový kontrakt 18 miliónov, Miller má 20 a tak ďalej, a tak ďalej. Chápeš trošku Comana minimálne skrz porovnanie s tým Sanem, ktoré je určite na mieste, že chce takýto plat? No dobrý, kdyby sme to brali čiste tak, že Sané má tolik a ty vole, tak by ale všichni měli chtít jako 20, by všichni měli mít 25 v tom případě. Víš, akože to je prostě úplný nesmysl, za mě Comanovi se povedla jedna sezóna. A ještě ta, co se povedla, tak v ní dal 5 gólů, ty vole. Což je na křídlo jako hrozný. Víš, jakože na mě, jako kdyby za něj dal někdo 60, tak je podle mě naprostý šílenec. Jakože za mě na křídlo neproduktivní hrozně. Že víš, já bych očekával v momentě, kdy chceš za někoho dávat jako 60-70 mega, tak prostě ty vole, ten borec musí mít dvouciferný počet gólů aspoň na křídlo v top klubu. Zvlášť ještě jako když hraje v Bayernu, který totálně drtí celou ligu, že jo. Takže jako já osobně bych mu za žádnou cenu nedal 20, za mě
to je úplný úlet. 18. Jako, to je, no to je jedno, to je úplně šílenství. Mm-hmm. To je úplně, nemůže mít Plzeň Borecka, který je nejlepší na světě na svém postu. No, ty vole, Koman není ani v top 20 křídlech. Samozřejmě. Mm-hmm. To zase to nevím. To je jedno, já jsem chtěl říct jenom tohle. To, že na ně nikdo nechtěl dát takový peníze, to není úplně pravda, protože hele, jako nevím to jistě, ale co se psalo, tak v létě jako ho chtělo dost docela týmu, ale Bayern ho chtěl prodat jako, jestli to je pravda, tak Bayern nechtěl prodat Komana za níž než za 100 milionů. A to je jako, že to se psalo. Jakože Bayern nechtěl Komana prodat, pokud nikdo nedá 100 mega. Což je raketa. To je hodně velká raketa. Nikdo v tomu nechtěl koupit. Raketoplán. Ale jakože je to fakt a tohle se fakt psalo a hodně a nevím teď přesně, jaký to byly kluby. Vím, že o Komana měl dřív, neříkám, že teď, ale třeba 3 roky zpátky United zájem. Teď myslím, nevím, jaký tam teď byly kluby, který chtěli Komana, teď si nespomínám. Ale vím jenom to, že Bayern jako stanovil jasně, že buď 100, anebo nic. A takže bych to ukončil tím, že samozřejmě Koban, navýšení smlouvy pro Komana je pro Bayern jako úplně jiná priorita, než navýšení smlouvy pro Kimmicha, jo. A pokud se podíváte, že tohle dva by měli jenom rozdíl třeba milion za rok, tak je to samozřejmě směšný, že jo. Jako Kimmich, budoucí kapitán, dá se říct, největší, nejdůležitější skoro hráč Bayernu a Coman, který jo, je to dobrý hráč, ale není to ani jako první křídlo momentálně, tak to jako vůbec nesedí, že jo. Takže to je jako jednoduché. Jinak, když můžeš při těch kontraktech, tak ty si vlastně vzpomínal toho Nagelsmana, že aj on stál peniaze. A ja len doplním, že práve Bayern veľmi veľa investoval práve aj do kontraktov, pretože len takému Kimmichovi šiel kontrakt hore o 12 miliónov, Goretzka šiel o nejakých 9 hore, bude sa riešiť už aj spomínaný Zíle, ktorého sme riešili, rieši sa aj kontrakt Nabriho a zrejme sa bude riešiť aj kontrakt Komana, ktorý asi neklapne. Takže to sú ďalšie výdavky, ktoré vlastne Bayern urobil počas tohto leta, respektíve ešte urobí. Takže vlastne k tým 80 miliónom, ktoré sme tu spomínali, musíme pridať nejakých 20 za Kimmicha a Gorecku. Už máme nejakých 100. Nový kontrakt podpíše Gnabry, možno Zíle, možno Coman. A teraz zistíme, že Bayern toto leto investoval fakt nejakých 120 a nedostal prakticky nič. Takže toľko len taký ďalší point k tomu investovaniu, čo sa týka Bayernu. Samozrejme, na druhej strane zase ušetrili na Alabovi a na Boatengovi. Zase někdo může těž povedať. Je jenom k těm kontraktům, to si myslím, že je hrozně důležité, že tady ty hráči prodloužili smlouvu. To jsou hráči, tady ta generace Gnabry, Goretzka, Kimmich, to jsou 26-27 letý fréři. A to je prostě budoucnost Bayernu, tohle jsou nejdůležitější hráči Bayernu v dalších 5 letech. A to, že podepíšou tyhle borci kontrakt, já jsem měl obrovský strach o toho Gorecku, jak ten United po něm šli. Já jsem měl takový strach, Gorecka, ty je můj druhý nejoblíbenější hráč po Kimmichovi. Mám jeho dres tady a ty kdyby to nepodepsal tu smlouvu, já jsem měl takový strach, přísahám. Takže podepsání Gorecky s Kimmichem, s tím Gnabrym, který už asi to podepíše za pár dní, je výborná zpráva, je to pro mě lepší zpráva, než bychom podepsali možná nějakého průměrného hráče přestupujem trhu, prostě tohle je mnohokrát lepší. Jediné, co mě trošku mrzí, je, že Kimmich, vlastně, který mu končila smlouva 2023, tak podepsal jenom v úzovkách 2025, což jako možná tu 2026 mohli ujednat, tak je fér zmínit, že Kimmich si to jednal celý sám, což je taky možná docela jako respektuhodný. Myslím, že ještě někdo z hráčů, kdo to takhle dělá, je Kevin De Bruyne. Nevím, kdo to ještě další takhle dělá sám. Vůbec nevím, co to obnáší, ale myslím si, že to není nic jednoduchýho. A co týče Gorecky, tak taky dostal jako obrovský plat navíc. Zasloužení určitě Gorecka, výborný hráč. Kimmich o tom se nemusím bavit. A Gnabry taky si myslím, že zaslouží novou smlouvu. Takže jenom abych to shrnul, tady ty kontrakty pro tyhle hráče, i kdyby tam byl ten Zíle, tak to prostě znamená, že ty stejně starý hráči, který je 27 let, budou hrát v Bayernu prostě dalších 5-6 let, což je prostě výborný, protože tyšní hráči mají hodnotu, kromě Zíleho, kolem 70-80 milionů, že? Takže prostě to je hrozně důležité, ty hráče v tom klubu udržet. Ještě se vrátím tomu Komanovi, Luky, kde si víš představit Komanovu budoucnost, aby teda kontrakt nepodpísal, jako by byla jeho pozícia podle teba v týme. Já len tak doplním, že Koman pýta údajně od Bayernu 18 milionů, já len tak doplním, že Salah má aktuálně v Liverpoole 10, čiže toľko taká prvá vec a samozrejme potom to vezme aj z druhej stránky, že aj Willian v Arsenale mal 10, takže kde si vieš predstaviť Komanovú budúcnosť?
Protože nemůže přijít takýto hráč do Liverpoolu, pýtat si 18, když má Salah 10. Hlavně by tam vůbec nehrál v Liverpoolu, co by tam dělal. No, jako, to co pýtám, že? S tou oproti Manému a Salahovi nemá vůbec žádnou šanci, ani oproti Žotovi, že jo. Mm-hmm. Liverpoolu jsem jen tak byl... jakože strelil na porovnání. No, protože no, Liverpool má takovou striktnější platovou. Jako tomu nikdo nedá, tomu nikdo nemůže dát takýhle prachy, mu nikdo v Evropě nedá. Nikdo mu nedá 18 milionů, to není možný. Mm-hmm. 18 milionů berou nejlepší hráči Premier League. Jakože fakt úplně ty, jakože to nemá podle mě ani Kevin, ty vole, možná. No. To je... Novou podpisoval teraz, jako možno jo, to tak, no, tak asi bude mít, ale bude mít plus minus takhle, že bude mít, nevím, podle mě třeba taky 19, 20, no, něco takového. Tak. A nemůže přece mít Coman podobnou smlouvu jako Kevin, že jo. Mm-hmm. Tomu nikdo nedá. Já hlavně nevidím žádný klub třeba v té top 4 v Premier League by nikde nehrál v základ. To čtyřka myslíš United, City, Liverpool Chelsea. A Chelsea? Jo. Bez šance. Jako ty já nevím, no v té Chelsea si myslím, že by to mohla být na tom kraji. Ty ne, místo, to... jako místo koho bys to tam nedal? Kdo tam je? Tak jako máš tam těch hráčů jinak jako asi 6. Tak jako první, tak máš tam oni hrajou... jednu dvě pozice. On tam vlastně jednu má Mount, ta je prostě, ta se ani nemění. A ta druhá, tak tam je Werner, Havertz, Pulisic, Ziyech. Tak já si myslím, že třeba lepší než Werner a Ziyech na křídle by byl určitě Coman, prostě. To jako no, Ziyech by tromfol určitě. No jasně. Jak... A myslím si, že, no já nevím, já si myslím, že on by se tam docela hodil, jako takhle. Mně přijde, že, co oni má na té levé straně, ještě jednou si říkal. No všichni tyhle prakticky, ale on... Mounta tam hrajou, ne, taky? No právě, tak má Mount, ale on, ale jasně, ale oni nehrajou na křídla, oni Chelsea hraje jako jak hrajou na ty, oni hrajou jako na dva uvozovkách. Na těch pět obránců. No, na dva podhroty a křídla jsou prakticky jako wingbacki, že jo. Takže on by musel hrát uprostřed hřiště tam dál, jako je to takovej ten post, že něco mezi ofenzivní, střední, záložník, křídlo, takovej jako hybrid, tam musí, ale by se tam brutálně hodil do tohohle systému. Ten by se tam jako brutálně hodil. No ale ne, kámo, Coman vůbec to nemohl, nehrál by to, oni tomu potřebují hlavně někoho jako produktivního, že jo. Mm. Takže to nevěřím vůbec tomu, že by Coman hrál základ v Chelsea, to podle mě nereálný úplně. Takže momentálně jeho budoucnost nevidíš nikde. Ne, on podle mě, ty vole, jakože, jako, hele, jsou dvě varianty. Buď zůstane v Bayernu, protože si řekne o méně peněz. Mm-hmm. Jo, sleví ze svých požadavků a nevím, třeba 15 mu dej. I to je za mě přestřel, ale daj mu třeba jako 15. Protože on už teďka má prostě úplně jako všímanou. Má teďka, jestli má 12, tak to je prostě hrozně moc. On se těžko navyšuje, když má už takhle velkou smlouvu. Mm-hmm. No a nebo druhá varianta je taková, že prostě si bude myslet, že mu někdo dá tu raketu, no a odejde a stejně půjde někam jinam, kde dostane, kde nedostane ani těch 15, jako podle mě. Mm-hmm. Že to může být jako já případ jako tomu, Alaba, že by mu někdo... Bayern buchni po stole, čau, skončili jsme rokovania. Jako já bych se tomu určitě. Vůbec nedivil. Vůbec bych se tomu nedivil, to je jako... No, nedivil bych se tomu. A hlavně tyhle love mu prostě fakt nikdo nedá. To nevěřím tomu. To by museli být nějaký šílenci a Juventus a Barca mají finanční problémy, takže to jsou jední taky dva blázni, který by to mohli dát. Navíc, jestli už teď ví Bayern třeba o tom, že nikdo o něj měl v létě zájem a prostě se rozhodnou, že tu smlouvu nepodepíšou s ním, tak jakoby budou vědět, že v létě po něm budou, že jo? Tak jako proč ne? Proč ho neprodat v létě? No jasně, jasně. Jako upřímně prodej, jako ještě zpeněžit z Comana by bylo pro Bayern podle mě nejlepší. A mohli by koupit křídlo, který bude stabilnější, jednak co se týče zdraví a zároveň co se jako týče produktivity. Ale já jsem jako nikdy nebyl velký fanoušek Comana, no. Takže tak, mě prostě já od křídla očekávám, že bude prostě víc jako produktivní a když máš životní sezónu a dáš 5 gólů, tak to není ideální. Pojďme. Tak ta životní sezóna je korunovaná tím, že vlastně ne, to bylo minulé, jsem chtěl říct, že vystřelil nám Ligu mistrů, víš co, takže to je jakoby, proto chci těch 20, jako, to je jasný. Když dáš góla hlavičkou, navíc když hlavičky neumíš, tak to je prostě potom... Pojďme chlapci na poslední tému, aby jsme stihli jednak zápas Bayernu, jednak zápas City Liverpoolu a to je právě Leroy Sané, ktorý je pod Nagelsmannom ako znovu zrodený. Zrazu tu nie je ani handicap, ktorý mu často vyčítali fanúšikovia, že chýba mu work rate, chýba mu taký ten návrat dozadu. Vojta, čo sa zmenilo v Sanem? Bolo to také, že je to proste nejaké prirodzené, že už si zvykol na nejaký systém, zvykol si na Nemecko, alebo je to proste tým Nagelsmannom?
Tak hlavní faktor je určitě levá strana, kam přešel. O tom jsme bavili už minule se tady, že by tam měl víc hrát. To je Začíná tam hrát směrem pravidelně. dopredu. Myslím si, že vrátce Ano, se vyjde na pravé, na směrem... levé rovnako. To jo, ale dozadu si myslím, že makal vždycky. Jako, já neměl problém s tím, že by se nevracel. Mě spíš, co mi vadilo, je to, že byl takovej... Otrávený. Nevím, jak to nazvat. Mával rukama často, třeba když se mu něco nepodařilo. Takovej, jako by se nekoncentroval jo. ten zápas. Jo? Jako lajdák, dá se říct. Ale takhle, já nechci to zakřiknout. Daří se mu teď dobře, ano, ty čísla mu rostou, jsem za to rád. Ten začátek sezóny měl jako tragický, protože tam se mu nepovedlo několik zápasů, navíc dostával potom písko od fanoušků, což si myslím, že byl jako přestřel, to byla jako ona zprominutně píčovina od fanoušků, že takhle jakoby vypískávají svého hráče, si myslím, že jako mu vůbec nepomůže. Pak teda se začal zvedat, to se zvedá pořád. Neřekl bych ještě, že to je Sané ze City, to určitě ne. Ale jde na něm vidět ten progres, jde na něm vidět, že si víc věří, což je potřeba. Tam šlo vidět, že on si nevěřil, prostě kazil kličky, což neustále občas mi přijde, že dělá místo, aby jako dřív rozehrál ten míč, tak jde do více kliček, než je potřeba. Ale myslím si, že se to zlepšuje a hlavní teda ten faktor, jak jsem říkal, je ta levá strana a hlavně Nagelsmann, který údajně tu jeho roli trošku změnil. On hraje, dá se říct, křídlo lomeno i tu desítku, že vlastně dělá takovýho, dá se říct, rozehrávače, běhá do těch volných prostorů a víc tu hru vytváří, než aby vlastně hrál hodně z toho křídla a jako jenom běhal na té lajně. Takže to je taky vlastně jedna z věcí, která ho ovlivnila, že vlastně má možná víc prostoru na to tu hru tvořit, což mu asi evidentně sedí líp a sedí mu to teda, no, podle toho, jak teda působí na hřišti. Pořád občas mi přijde, jak jsem říkal, že zbytečně ten míč jako zasekává, když už nemusí. Chtěl bych, aby byl víc přímočarejší, ale určitě to je neskutečné zlepšení oproti tomu, co jsme viděli třeba minulou sezónu. Luky, v minulé sezóně mu Štěpán často vyčítal, že vlastně skrz to, aký má plat, kolko stál, aký okolo něho hype, že vlastně nevie prevzať nejakú zodpovednosť. Videli sme, spoločne sme sledovali zápas s Bayern PSG, kedy tam nevystrelil, snažil sa tam prihrávať, premrhal tam veľkú šancu. Dokáže by toto podľa teba stane nejakým skutočným lídrom ofenzívy? Že prevezme zodpovednosť a bude to sám rozhodovať? Pretože zatiaľ asi aj Vojta bude súhlasiť, že minulá sezóna proste v tomto smere bola katastrofálna. Mhm. Za mě asi ne, za mě může být klíčovej, ale nemyslím si, že to bude úplně rozhodovat. On prostě Sané nikdy nebyl ten typ, že si to natáhne do středu a bude tam vymetat šibenice. Prostě Sané je přesně ten typ, co ti uteče po lajně a dá ti prostě potom centr do prázdný brány. On vlastně udělal Sterlingovi životní sezónu. Takže jakoby za mě je Sané brutálně kvalitní, je hrozně důležitý, že hraje teda vlevo, jak říká teďka Vojta, a to jsem nemusel vidět žádný zápas letos k tomu, aby jakoby začal hrát líp. On prostě není to Robben. To, že je levák a že umí si ten míč, má dobrý dribbling a tak dále, neznamená, že je Robben. Prostě je to úplně jiný typ fotbalisty. Já ti len dodám, že samotný Sané povedal, že on právě radši hrává napravo. No tak. Je to pravda. No tak to je hezký. Říkal, ale... že se, myslím, že něco takového, jako že se cítí na obou stranách stejně dobře, myslím. Neřekl by jako, že... Já jsem říkal, že právě, že preferuje pravou stranu, ale to je jedno, pojď Luky ďalej. No, tak jí preferuje, ale nehraje tam dobře. Prostě nehraje tam dobře. A nikdy, jakoby nejlepší výkony, co měl, tak když byl v tom City, kámo, on vlevo a Sterling vpravo. Absolutní masakr. A to stejný, když jako ten Sterling, nechci zabíhat ke Sterlingovi, ale Sterling je stejný, tak je mnohem lepší vpravo než vlevo. A tím ten Sané 100% musí za mě hrát na té levé straně. A když jsem ho vždycky viděl vpravo, tak já říkám, kurva, já ho mám hrozně rád Saného, takže vždycky, když jsem ho viděl na té pravé straně a když jsem viděl, že před ním dostával přednost Coman, tak jsem si vždycky rval vlasy, když měl jako dobrou sezonu. No. Ale prostě, když bude mít Sané životní sezonu, tak bude mít dvouciferný góly, asistence a tak, no. Takže jakože Sané, když se dostane do formy, tak je Bayern jakože velmi pozitivně vyřešený, protože on je absolutní jako mistr. A já mu hodně věřím jako Sanému, no. Na závěr máme nějakých 5-6 minut, to myslím, akorát bude stačit.
Vojta, začnem teda s tebou, že vieme, že vlastne Nagelsmann počas svojej kariéry vlastne nejakú veľkú trofej nevyhral, stále je to nejaký mladý tréner, síce veľké meno. Hovorilo sa, že kto vie, či zvládne ukočírovať všetky tie veľké mená v tak mladom veku, to je samozrejme ešte stále otázne, nevieme to, stále je v klube iba veľmi krátko. Ale čo by si tak akože, respektíve čo ty ako fanúšik očakávaš od tejto sezóny? Jednak v Bundeslige, tam asi je jasné, čo povieš, a možno aj v Lige majstrov, že myslíš si, že tento tým má na to nejako konkurovať, poviem to tým nákupom, ktoré urobila PSG. Nevravím, že teraz PSG je lepší tým, ale minimálne v tejto stránke mená ako Messi, Neymar, Mbappé vzbudzujú akože obrovský rešpekt. Čiže nejaké očakávania, ambície na Nagelsmanna celkovo na Bayern v tejto sezóne? Tak já si pamatuju, jak jsme naposled tady bavili o tom, že jak to Nagelsmann bude mít těžký na jednu stranu, jak se vlastně, jak to vidím s tím třeba jeho začátkem, jakkoliv mu dávám prostoru na to, aby vlastně, jestli třeba nebude vadit začátku, se mu nebude dařit, jestli nebude vadit, když do Vánoc na tom nebudeme dobře a tak dále, ale to se vůbec neděje. Jako, pokud se podíváme na to, jak se nám daří, tak jako, my jsme neskutečně rozjetý a nejenom v té lize, samozřejmě Liga mistrů, tam nemáme. Teď se dotknu fanoušku Barci, nemáme tam úplně nejsilnější kluby, ale jakoby já mám ambice nejvyšší úplně, protože ten tým nejenom, že máme výsledky, ale my hrajeme výborně zezadu, což jsme, i když jsem Hanzeho Flicka miloval a miloval jsem jeho fotbal, tak prostě nebyli jsme úplně stabilní vzadu, to se teď změnilo, hrajeme dobře odzadu i, plus teda samozřejmě výborně v útoku. Takže já si myslím, že Bayern momentálně, pokud se nám samozřejmě vyhnou zranění, protože moc dobře víme, že nejdůležitější část sezóny v Lize mistrů je prostě jaro, když se hrajou vyřazovací kola a tam jsme minulý rok doplatili na to, že jsme měli prostě zraněný tři základní hráče z základu. Takže pokud letos dokážeme mít fit, plný tým, tak já si myslím, že jsme jedním z největších kandidátů na výhru Lize mistrů. Luky, jako vidíš ty šance Bayernu jednak v lige, jednak v Lige majstrov, že čo by mohlo být takým úspěchem pro teba? No tak v Lize to je jasný, tam vyhrajou. A ale nehovor. A v Lize mistrů jsou podle mě taky jako jedni z hlavních favoritů určitě. Dokonce bych možná řekl, ty vole, že i no jako jsou za mě top 3 favorit 100%. Jo. A myslíte, že to Nagelsmann dokáže prostě ustát ten tlak v tak mladom věku, vyhrát tu Ligu majstrov v 33 alebo 4? Že je to reálné podle teba? Je to absolutně reálný. Nevidím důvod, proč ne. OK. Jakože... No, on se pýtal. OK. A keď jsme už pri těch otázkách, myslíš si, že má Lewandowski šancu vyhrát Ligu majstrov? Ligu majstrov, pardon, zlatou loptu. Měl by vyhrát, ale nevyhraje. Vojta, tvoj taký pohľad ako fanúšika Bayernu? Vidím to stejně. Za mě zasloužený vítěz, ale jelikož vím, jak ta soutěž funguje, jak to hlasování a tak dále funguje, tak bohužel tomu zase tak nevěřím. Pokud to vyhraje nějakým zázračným způsobem, tak to bude pro mě příjemný překvapení, ale nepočítám s tím. Bohužel jsem docela realista v tomhle, vím, jak funguje PR a jakoby, dá se říct, hype kolem Messiho. I když dal jeden gól teď proti City, tak to znamená stokrát víc, než dal Leva teď 9 gólů ve 3 zápasech, jako skoro. To prostě takhle to funguje a takhle to je, bohužel se s ním srovnat. Ale hrozně mě to na jednu stranu mrzí, protože si myslím, že to zaslouží jako fakt extrémně. Za to, co předvádí poslední 2 roky, podle mě nejlepší hráč na světě, poslední 2 roky, od té doby, co jsme vyhráli Ligu mistrů, tak on furt střílí góly neustále, prostě na něj si můžeme spolehnout v tomhle. Zraněný byl bohužel minulý rok, to si myslím, že kdyby nebyl zraněný, tak vyhrajeme taky, i když to je samozřejmě hodně sebevědomý tvrzení, ale myslím, že jsme měli na to tým dost kvalitní. Takže já bych mu to přál, ale jak říkám, vidím to stejně jako Práža. Zasloužil by si to, ale nevyhraje to. Vyhrá skôr Jorginho, posledná otázka. To ne, to spíš ten Čupou. Luky, bude pro teba Jorginho vyšší jako Leva? Ty vole, abys tomu ani nedivil, ty vole. No, já bych se těž tomu nedivil, já se proto dávám tuto otázku. Fakt? Aha, OK. Tak on vyhrál tu ligu, vyhrál Ligu mistrů, vyhrál Euro a lidi ho hype. On hraje skvěle, Jorginho, o tom žádná.
ale jakože ten hype kvůli tomu, že vyhráli to Euro a vlastně i tu Ligu mistrů, tak je úplně šílený, přitom v Chelsea ho vyhazovali 3/4 sezóny, že jo. Já len dodám, že ani při jednom úspěchu nehrál úplně klíčovou rolu, dá se povedať. No, určitě ne. Hele, a hlavně musíme jít, kluci je 30, takže teďka začíná ten City, Liverpool a fakt to chci vidět. A začíná i Bayern Mnichov. Ne, Bayern. Vyčerpali jsme všetky. A do obrazovky budu muset dát. To je ta nevýhoda, no, že ten Bayern hraje v takýchto časech. Tak, tak. Takže vyčerpali jsme aj tak všetky témy, které jsme vlastně chceli prebrať. No a uvidíme, yes. Ako to dopadne s Bayernom. Určitě se stretneme ještě, možná i v tomto roku. Pozdravujeme Štěpána. Jo, asi jo. A stretněme se i v Allianzi. Zdravíme Štěpána, určitě příště dorazí, aby nemusel se fanoušci tady to, aby už nikdy nekoukali na podcast Bayernu, že tady nebude Štěpán, tak určitě příště dorazí. Stretněme se i v Allianzi. Určitě. Yes. A pozdravím Jirku, který teďka kouká na Augsburg. Jo. Se hraje City Liverpool, ale zároveň se hraje ten Augsburg s tím, s kým hrajou. Nevím, s kým. Z Moučí. Takže Jirka kouká na ně, pozdravujem. No a to, yes, vidíme se pak v Německu, to vlastně asi lidi ani neví, že pojedeme společně, ani nevíme na jaký zápas. Na Mohuč. Ale na jaký zápas. Na Mohuč jdem. A jo, na Mohuč vlastně, kurva, yes. Dobrý, hele, jdem, už se tam hraje, já to tady musím ještě zapnout a tyhle srandy. Mějte se, díky všem, díky kdo... Borci.